Co? Já nevím, já nečtu už pravidla YouTube, radši nečtu. On to nemá cenu číst, ta interpretace je tak volná, že to stejně nemá cenu se učit na spaměť. Tak, už jsme živě a říkám, YouTube pravidla už nějakou dobu nečtu a dneska vás výjimečně přivítám, protože tohle nebylo úplně plánovaný. A Tomáš Petráček totiž jezdí evidentně se svým řidičem, což je, počkej, já hraju sám sobě, to je, já jsem mám puštěnýho, tak. A dobrý, máme. Jiří Jelínek, alias pan Kovář, je tady s námi a dneska drožka, což mě potěšilo, díky tomu můžeme s Tomášem pít pivo. A ano, ano. Vlastně mě to potěšilo asi víc než tebe, protože mě to došlo pozdě. Což vedlo k tomu, že bohužel já mám všechno pivo dopitý, takže jsme ho museli sehnat, ale náš drožkař se tedy ukázal být velmi schopným řidičem a ale chlapi, odkud jste přijeli? Proč jsi takhle vystrojený ke mně? Takhle jsi vystrojený. U mě v garáži? Nevím, tak byl tady nejvyšší standard Petra Romejška. Zkus mluvit k mikrofonu než k té kameře, jo. Já vím, že je to návyk. Já vím, on ten zvyk je síla, to ti řeknu rovnou, jo. Stejně tak ti budu šilhat do chatu, budu ti šilhat na vodku a budu to všechno kontrolovat, jasně, ale jasně. Dovalili jsme z Kolína, takže je krásná hodinka 30 normálně, hodinka 45, protože jsme se chtěli podívat na to Lamborghini Diablo, co je v Davos autu. Při cestě. Dobře, ale takhle nechodíš doma. A mi umožnilo projít tou hlavní branou tam za prvý. Ne, každopádně, chtěl jsem dneska dodržet takový dress code, tak jsem si řekl, hele, mám v Janovicích koupený oblek, mám ho 2 měsíce, tak ho vytáhnu zase jednou, protože jsem ho použil zatím jenom asi 3x. Takže to je pro mě? To je opravdu... No jasně, já to beru seriózně. Ty máš lepší workshop jak já. Tak je to tady dobrý, neříkám. Je to hodně dobrý. Já jsem to tady říkal, když jsi zrovna odskočil, jak by bylo úžasný mít tohle na svoji produkci, že barák absolutně nadšený tím mým bullshitem, co všechno dělám, a mít dílničku, kde mám rozhodný prostě odzvučení, nasvětlení, nadávací koutek, posilovací koutek, nějaký perpetuum mobile, sekačku třeba, a tam, abych mohl dělat tu svoji práci. A v momentě, co se zabouchnou dveře, na to zapomenu, takže takhle to bohužel nefunguje teda. No. No jasně, ale tak ty stavíš nějaký studio, nebo máš ho, připravuješ ho, ale ještě v něm netočíš. V podstatě je to ze 70% hotový, těch 30% sedí tady, no, musíme dodělat ten stůl. No. A co je za problém, jsi špatně placený, nebo o co ti jde? Takže takovýhle adventure story se nám děly poslední dobou v celku často, teď se ještě řešili auta a podobné věci. Takže vám vykrádej kovárnu? Posledních 60 dní plus minus bylo takový adrenalin, že bychom na to byli schopni napsat knížku o 20 kapitolách. Tak začneme tou první kapitolu. Jo? Ty do té kovárny, ty jsi o ní mluvil už před pár měsíci. No. Nesleduju každý tvoje video, abych věděl, jak to je. Když jsme spolu mluvili naposledy. Já jsem toho za stolik neřekl. Když jsme spolu mluvili naposledy, tak jsi ale byl blackface. Byl jsem blackface, protože to byla právě ta stará kovárna. Podívej se tady kolem sebe, jo? Vyměř si to na čtvereční metry a dej čtvrtinku místa, co jsme měli, kde jsme mohli pracovat. Čtvrtinku toho, co máš tady ten svůj workshop. Jo, v tom jsme byli. Byla to garáž na jedno malý rodinný autíčko. Uh-huh. Jo, tam byla výheň, tam byla kovadlina, tam bylo všechno brousící nářadí a jedna pohovka, kde jsme si dělali pauzy mezi ohřevama. Tam jsem začal dělat jeden projekt, který zatím teda ještě není hotový, ale už jsme sakra blízko k tomu dodělání, kterým to chci celý odstartovat, tohleto řemeslo, kterým jsem se díky Jirkovi začal věnovat. To je příběh ještě dálejc. A od té doby, co jsme se o tom bavili, tak už nejsem blackface, jak si mohl všimnout, protože už máme dvojnásobnou digestoř na stejnou výheň, takže už to jde všechno krásně nahoru. Postavili jsme si vlastní komín, cihlový stěny upravený, celý pozemek nový díky kamarádovi, takže máme v podstatě úplně všechno přesunuto a můžeme si dělat v úzovkách, co chceme, je to teda trošičku dálejc, no, o dost dálejc, ale přes dálnici to jde. Takže to je jako vaše společné podnikání, jo? Teď už jo. Původně to začalo vlastně mojí zakázkou pro Jirku s tím, že si přitom budu natáčet, jak na tom společně děláme, něco se přiučím zajímavého a Jirka bude moct jako lidem říct o tom řemeslu, protože uměleckých kovářů je strašně málo. Ale vyústilo to v to, že jsme v podstatě... Ne SROčko, ale to, čím jsme se vlastně stali? My jsme se stali konglomerátem. No, o počtu dvou. Dalo by se říct, že vlastně spíš než konglomerátem, tak je to taková záchrana ze všech průserů, co se prostě děli. Takže pro takový ty super hlasatele, který hlásají, jak je to
jak je to máš prostě strašně zlej člověk, tak můžu říct, hele lidi, pak se na to vyserte, není to pravda, protože zlej člověk nepomůže někomu, kdo je prostě pokryt ve sračkách a vytáhne ho tam, kde vlastně de facto dneska jsme. A můžeme za prvý vám, za druhý i Tomáš toho má radost, což jsem strašně rád, protože ho to baví, našel se v tom, což jsem velice rád. A můžeme vám všem dopřávat tu zábavu, že si to můžete prohlídnout, zabrhnout si prostě všechno tohle. Chlapi, jestli vás teď budu mít častěji, budu potřebovat třetí mikrofon. Jo. Ale to je třeba návrh do budoucnosti těchto talk show, těchto podcastů je nějaký duo si sem vzít známější, že jo? Nemusíš vždycky solovat, vzít nějakou dvojici nebo čtverici. Nemyslím třeba Lunetiky, co, nevím, proč mě to napadlo teďka. Lunetiky bych sem bral, ty krá. To si trefil, víš, jak jsem miloval Lunetiky jako malej. No a teď mi to nepřestane znít v hlavě, děkuju. No. Můžu si za to sám přiznat. Lunetiky sem dostat, to by bylo super, ale to bych už technicky nepokryl. Na jednu kameru, a pět mikrofonů, a ne, to ne. Ale vidíš, že ta možnost tady je, protože... No toho by mi unesli ženskou, že jo, protože jsou to lunetici, že jo. O tom máš klíč od těch dveří tamhle. Teď vás tady zavřu a budete mluvit. Jo, ta kovárna, to je... Je to takovej milník z té cestě toho podnikání, co dělám. A jak se s tomu dostal? Jako slepej housli mi je dost přesný, abych to upřesnil. Zhruba na podzim 2019 mi Jirka psal mail, tenkrát jako zaměstnané, ne vlastně zaměstnanec, jako DPPčko, z chladných zbraní, z Oseka, že by byl rád, kdyby jsem něco natočil z jejich sortimentu. Já říkám, tyjo, tohle mě hrozně baví, zbraně mě vždycky bavily nejenom střelný, ale i chladný, všechno s tím spojený. Trošku toho učení mám za sebou, trošku šermu mám za sebou, že jo, Kutný Hoře je obrovská komunita, ať už jde o malou organizaci rytířů nebo z přátelení skupiny z Poděbrát. To je kultura, ty. No, tam se to nese prostě staletí. Je to separaté. No. Čili já jsem na to okamžitě kejmu, protože mi to hrozně baví. Říkám si, no nebudu si ze začátku říkat o žádný prachy, ke kterým stejně nikdy nedošlo, vždycky jsem dostal jenom ten produkt a... Říkám si, jo, jdu na to, když se sejdem. Teď Jirka napsal, že to je v Oseku. Říkám, ty vole, já jsem tam za necelou půl hodinku. Tak jsem tam zajel, s partou jsem se tam seznámil a začali jsme s tím řešit. No a řekl jsem si, hele, materiál dobrý, všechny tyhle ty importované věci, jo, ale co kdyby jsme něco vyrobili? A tak mě napadla ta jedna věc, co jsem Jirkovi řekl jednoho dne bokem, jestli by to udělal, možná, jo, to zvládnu. Na to já jsem řekl, seš si jistý? A on udělal takový, takhle jak se tváří teďka, udělal, jo? A jsem řekl, no tak jdem do toho. Což bylo vlastně, ten vůbec příběh toho projektu, který, doufám, že mi to neulítne, protože to musí být spoiler free, protože takový práce, co na tom je, já to nechci spoilnout. Držíme to v tajnosti dlouho, vědí o tom snad jenom dva další lidi, kteří to nesmějí vykecat. Tři. A v podstatě, v květnu jsme si řekli, že do toho půjdeme 100%. Já jsem to zaplatil, ještě to nemám. Nemalý peníze jsem za to zaplatil a za další věci. A první video vstup jsme natočili posledního července 2019. A od posledního července 2019 doteď v podstatě je natáčený materiál. Video mám sestříhaný z toho, co už je. Má hodinu a jednu minutu. Rád bych, kdyby to třeba na 1.30 skončilo, aby to nebylo jo bolestivý. Nechci přesáhnout třeba videodélku mýho lóru k důmu, který už přesahuje tuhletu hranici, jestli si vzpomínám dobře. Ale je na tom daleko víc práce, už jenom na těch měsících, jo. Čistě těch pracovních dnů, já jsem si to čísloval, čistě odpracovaných 8-hodinovek je na tom, když se nedělají bokový zakázky, protože ty se dělat musí se to živit, tak je tam teďka 20. čistý den, 8-hodinovej. S tím, že vlastně 19 těch dní jsem na tom dělal s Jirkou, plus teďka Jirka právě už konečně může dělat tu uměleckou věc, tak kterou já nesmím šáhnout, protože bych to celý skurvil. A tak hrozný to není. Paleček by mohl vyprávět, když mi to šlo vedle, viď? Za těch půl roku už si myslím, že to je v podstatě lepší. No, jako první bouchnutí jsem udělal opravdu 1. srpna, no. A to bylo 2kilovou palicí, teďka bouchám 5kilovou, no, ale ruce mě bolí o to víc. To je zlepšení fyzické kondice. Dobře, nebo zanedbání mentálního stavu. Dobře, tím se dostal ale ke kovárně, ale to už je po tom, co jsi 8 let dělal. To jsi začal v roce 2019. Jo, kovárna je oficiálně srpen, první prostě je srpen 2019. To jsem poprvé vstoupil do malý dílny a tam jsme začali poprvé dělat první natočený. Jo, ale to už je nějaký late
Targ. Předtím to je to v podstatě late Targ, no. 8 let Tartarus Cast. Což technicky, ale bylo... technicky vzato je to Tartarus Cast 2012 a předtím jeden rok Bohemia Gaming Cast, což byly takové zajímavosti, kdy YouTube ještě nevěděl, co je. Pak věděl hodně dobře, co je a dneska víš, jak na tom je, no. Od roku 2016, jak se to začalo trošku sesypávat. Ty se asi chceš zeptat teďka na nějakou tu cestu ne, k tomu. Upřesni mi otázku. Ano, ano, ano. Teď jsme se bavili o tom, jak vzniknul kovář Targ. A jak vznikl Targ. Tak častá série. Já už tě znám jenom jako finální verzi tebe, tebe samotného. A hádám, že pár lidí v publiku a bude taky vědět, jaká byla tvoje cesta a kdo seš. Ale já třeba zjišťuju, že jak lidi postupně přichází k tomu kanálu, tak oni vůbec nevědějí, kdo jsem. A znají mě třeba na základě jednoho, dvou videí. Mm-hmm. To je ale úplně jiný člověk, než ten, který byl před 4 měsícema a před 8 měsícema. Tohle, co říkáš, je průšvih vůbec. Jako to vidí jedno video a udělají si obrázek. Já jsem na to jedno udělal takový krátký video vstup, když jsem zrovna viděl, co mám dělat. A ten argument pořád stojí. Každý video, co vytvoříš, kdykoliv, v jakýkoliv čas vypustíš, je pro někoho tvoje první video pro toho člověka. A samozřejmě nefungujeme jako superbytosti, který skrze nějaký signál dokážou skrz to jedno video poslat celou historii do něčího mozku. A ty si říkáš, no, dej mi tomu, že mě by někdo objevil v roce 2014 a něco viděl. A nebo dneska, když někdo vidí moji tvorbu z roku 2014 a pak skočí do 2020. To je šílený rozdíl. Já se říkám, no jo, ale no to musí jít dál nějak, jo. Kvalita obrazu byla někde v pytli, 60 fps tenkrát ještě na YouTube nebylo, myslím. Mikrofon jsem měl. A to se bavíš ale o vedlejších věcech, že? No jasně, a osobou jsem taky byl úplně někde jinde, že jo. No, ale pořád zníš jako takový vychytralý šmejc, takže. Já jsem strašně rád zmrt, protože lidi to nehorázně točí. A když někoho vytočíš na internetu, tak ti to může být buřt. Dobře, říkal jsi Bohemia Gaming, co to se kraje? Bohemia Gaming Cast byl náš původní projekt s mým spolužákem Radkem. Potom, co jsme ukončili školu, tak oba jsme hledali, teda já jsem hledal další vzdělání, vysoké školy, všechno tohle s tím spojený. Chtěl jsem být v podstatě původně teda, jestli tě zajímá takovýhle plk, já jsem chtěl být lektorem anglického jazyka. Jo, čili jsem si na to udělal diplom, všechno s tím spojený, jsem v podstatě... Já jsem mu říkal ace úroveň toho jazyka, čili tu nejvyšší, mám business English, všechno tohleto. A to jsem získal, to se získává v Kutný hoře, takhle na běžícím pásu. Na British Council v Praze se to dělá. Aha. Ne, na plzeňský to fakt není. Jsou to beztitulový diplomy, v podstatě je to kus papíru, který nic neznamená, ale opičáci, co tě přijímají na univerzity, na školy a tak, to chtějí vidět, protože evidentně... před vedením svých schopností to nejdůležitý, jo. To je jako technická na autě, auto může být perfektní, ale něco se jim nelíbí a nepustí to. O tom víme svoje. Proč to bylo Bohemia Gaming a co jste tím sledovali, nebo co bylo? Bohemia Gaming bylo pojmenovaný, to bylo... Nevím, jak jsi to měl stejný při pojmenovávání kanálu, když si ho zakládal, když si zakládal bratříčka. My jsme měli, no, Radku, co chceme dělat? Chceme být něco jako Jokská s tím, že budeme si dělat z těch her prčů, budeme si je užívat. Tenkrát věř byl rok 2011, čili Total Biscuit, budiš mu země lehká, byl člověk, který se věnoval Warcraftu, WoWku, měl perfektní britský hlas, což my nikdy nedosáhneme prostě kvality jeho projevu, jako měl tenkrát a dnes, protože on měl za sebou zkušenosti s rádiem, s Blue Please a s takovýma věcí Wow Radio a... Na druhá strana byl Jokská, což byli v podstatě tenkrát ještě dva britský kluci, 27, 28 let tenkrát jim bylo a hráli Minecraft. A my jsme to žrali, protože oni to dělali politicky nekorektně, ten Minecraft prostě nadávali tam do sebe, černý humor tam byl, jeden hrál blbýho, druhý hrál chytrýho, ty role se občas prohodili a říkali jsme, co vzít? Profesionálního herního kritika, jako byl John Bain. A tyhle ty shitlordy, a udělal v to jednom, chceme prostě kritizovat hry, chceme lidem přinášet tu zábavu, jo, protože nás to baví, jo, nedělal bych to, kdyby mě to nebavilo, jo, dělat to jenom pro peníze, to je sice hezký, budeš mít šekely, ale budeš šedivější než já teďka, ono to na kameře není vidět, ale ty to vidíš, jako tady ty šrámy. A to jsem podílně. A tak vznikl... Přiznání, že ses neumyl, jo? Náhodou dvakrát dneska. Ale jenom náhodou, no protože jsme se cestou zastavili v zajímavém podniku. Ok, zpátky k tomu.
Tak jsme vzali vlastně Yogscast, mají tam to cast, jako casting, jako to vysílání, jo, komentovaný, to se nám líbilo. No a teďka, aby nás Češi a Slováci našli, tak jsme řekli, no jak to říkat, Czechcast, to ne, to už určitě existuje. A co použít prostě ten starší název českých planin a prostě Bohemia. Dobře, a co budeme hlavně dělat gaming, a tak to vzniklo. Takže byl Bohemia Gaming Cast, který vydržel... Nenělo to z Bohemia Interactive nic společného v té době? Vůbec ne. Ty nás tenkrát ještě vůbec ani neznali. Nikoho to z nás. To spíš by je, ne? My samozřejmě jo, od roku 2001, jo. Díky operaci Flashpoint. Každopádně tenkrát jsme nevěděli o sobě navzájem a po x měsících existence BGCčka, jak jsme říkali jako kanálu tenkrát, jsme začali natáčet videa z Army, kde já vlastně už od roku 2007 jsem Armu 2 měl nahranou hodně i s datadiskama, předtím operace Flashpoint, Armu 1 ne za stolik, tam mi neseděla z důvodu, který není třeba teďka řešit, tak jsem udělal sérii Radek se učí a tím jsme jako propadli do té komunity armácký, že se začali zbíhat lidi k nám a seznámili jsme se s lidmi, co tvoří mody do Army, co jí aktivně hrajou, co jsou ve skupinách a skončilo to tak, že vlastně po tom, co jsme museli přejmenovat, respektive založit nový kanál Tartaruskas a přesunout tam videa, protože Radkovi a mě, z části Radkovi, z části mě se povedlo prostě rozbít tenkrát monetizační systém na YouTube, že nám nechtěli schválit monetizaci. Bylo by to tenkrát stejně jenom pár stovek, ale už to bylo tak zamknutý, že to nechtěli obnovit ani pro opětovných rozesíláních mailů, tak jsme se na to prostě vybodli. Hele, bude lepší to založit celý znova, přejmenujeme to a zkusíme z toho něco vymyslet. Tak, jsme to přejmenovali, založil se 8. srpna 2012 Tartaruscast a jenom to pojmenování teda, na to asi by taky padla otázka tady, to vzniklo úplně random. Já ti jenom řeknu, jo, existovala pomazánka, budíš ji asi země lehká, protože už jsem ji dlouho neviděl. Aha. Tartar. Byly v ní takový kousky nebo pažitky. To tatar? Ne, tartar. Takže řecký tartar normálně, jo? Aha, to existuje i jinde, jo? To je, aha. To je původně řecký slovo totiž, tohle z toho. No. Tak jo. Já jsem to ovšem nevzal z řecký mytologie, kde Tartarus původně vzniká. Že v podstatě něco jako jáma pekelná, jo? Nespojeno s Danem Vávrou nějak, to byla čistá náhoda. A já jsem jméno Tartarus vybral, hele Radku, mrkni na tohle. Hrál jsem tenkrát čistě náhodou Warhammer, Dawn of War 1, 40 Warhammer. A tam se hlavní příběh odehrává na planetě Tartarus. A říkám, to je hrozně drsný název. A já jsem si říkal, hele, to zní dobře. Hodím si do Wikipedie, co to znamená, jestli to už někdo nemá. Tak jsem se podíval jsem se na části řecké mytologie a no, jsme úplně v pekle, jsme úplně v prdeli, jo, beru. Takhle vzniklo to, co žije do teďka a nehodlám to už přejmenovávat, protože už je to oficiálně moje značka, takže dlabat na všechno. Vážný, protože mě jako Čechovi mě věci, které končí us, jdou hrozně těžko přes pisky. Tartarus, nebo tady můj pomocník Tuxenus, Jirka. Jo, Tuxenus, ten je od nás taky, ten leta sleduje Tark. Ještě, tak ten možná jsou hrozně, zvláštní přezdívky pro mě. A teď si vím, že to bylo přirozený pro člověka, protože latina. Latina řečtina. S ním máš něco společného? No, latinu? No, myslíš pro lidi dřív. No, jasně. To. Samozřejmě, ale pro mě jsou to tak zvláštní názvy. Tiberius, Markus, jo, všechny tyhle ty jména. Jo. To bude něco jiného, nějaká jiná. Legionixus. Ok, a pořád jste byli ve dvou, ale. Toho času jsme byli ve dvou, Michal, Mike se k nám přidal, tyjo, a to už budu lovit z patra, přes jeden mail, co nám zasílal v době, kdy jsme proskoumávali Star Trek online přes Steamovou edici, že by na tom chtěl dělat a předved se nám fakt jako excelentně na tom dělá a sám o sobě byl IT expert. Skládal počítače, říkám, tyjo, takovýhle člověk bychom tam potřebovali, protože nedílnou součástí toho, když děláš gamingový videa nebo cokoliv společného s PC, je, že ti na mail chodí stovky a stovky mailů o tom, nejde mi tohle pomoc. Jo? Aha. Některý lidi z tebe prostě mají helpdesk. A on říkal dobrovolně, jestli si pamatuju dobře, že by se toho ujal. Říkám, yes, už bude klid. Jo? A samozřejmě měl fakt skvělý znalosti gamingu a pořád má. S Mikem jsem se bavil nedávno, že spolu zase něco zastreamujeme třeba. A skočil tam na tu možnost
dělat to s náma, takže ve trojici s Mikem. Ještě jsme tady měli teda Řízka, ale ten byl tak jako na chvilku, ten to nebral vůbec vážně. Tomu nevím, kde je konec, takže to pro, lidi totiž v chatu budou určitě říkat, proč ho nezmiňuju. Jeho osud je mi stále neznámý, jo. Ale Radek, všichni vědí, že je teďka na tom fyzicky úplně perfektně, žije fakt dobře, to blahopřeju jemu a Mike taky biznisuje teďka suprově, protože myslím, že v roce 2015 kluci založili CGS jako čistě hobby kanál, protože já jsem to chtěl jít na prostě full time. To je CGS. Czech Geek Studio, čili tam dělají svoje streamy, svoje videa. Je tam daleko víc technických věcí než u mě, jo? Protože tím, že Mike je prostě expert na skládání PC a tak tam má svoje věci. Takže shoutout jem, youtube.com/CzechGeekStudio. Jestli chcete mrknout na něco, co tam je, takže jestli chcete postavit PC, taktování tam má, všechny tyhle technické věci, nebo vysvětlování i těch pojmů, prostě co jsou CUDA jádra, takový chujovinky, jestli chcete jako jít doslova deep do toho PC loreu, tak to tam je. Žádný konzole, jo? Předem říkám. Ok, takže chlapi šli jinou cestou. Chlapi šli svojí cestou, udělali jsme obrovskou rozlušku v Gmodu, pamatuju to doteď, protože to byla party těžká. No pak jsem si řekl, no tak to budu táhnout sám UV. Pravda je taková, že to nikdy netáhnu sám, protože Starkem stojí tu na, nechci říct stínových lidí, ale prostě těch fandů, kteří jsou tam od začátku. A jasně, lidí, co tak jako občas si různě pomáhají, že jo? Náhodou se objevili. Stoly a podobně. Ale ne, počkej, než tam utečeš. Když jste se rozcházeli, já hádám, jako jak tě znám, a znám tě ze dvou streamů, to je veškerá naše znalost společná. Když jsme byli v přímém kontaktu. Ano, když jsme byli v přímém kontaktu a 6 e-mailů jsme si vyměnili, každý měl jednu větu, z toho ta poslední je ode mě, tak já se jdu umejt, když se mi napsali se 45 minut odsaď. Ale chci se zeptat je to, že ty jsi poměrně jako silná nebo velmi charakteristická osobnost a děláš věci po svým a je to hodně vidět na všem. Já nesnáším, když mi lidi říkají, co mám dělat. A jak tudíž, to mám dělat? Tudíž se chci zeptat, jestli ten rozkol na dvě různé značky od sebe není tím způsobem, že já jsem velmi podobný. Jsem hodně těžký spolupracovat tak. Dělal s IT, chápu to perfektně. Že bych to měl dělat něčí jinou cestou. Tedy jako, co byla ta hlavní motivace? Samozřejmě, že tam byly organizační rozchody, jo. I obsahový mi jde. Víš, jako, pokud říkáš, že oni dělají i geek věci o PC a podobně, to jsou věci, o kterých ty se vůbec nezajímáš. Neříkám, že ne, chodíš, ale... střílíš buď to fyzickou zbraní, nebo digitální zbraní, anebo máváš mečem, kterým teďka jsme propíchli Putina, a máš tam chlápka, který je spíš do toho geeky světa, do toho o počítačích, o technologiích, tak tam byl asi určitý rozkol, ne? Nebo byl osobnost? Když jsme spolu dělali v té trojici, tak kluci spolu hlavně dělali takový dlouhosáhlý série, třeba v Total Warech. Mike si dělal svoje některé retro série, jo, tam nebyl jako problém, že by ten obsah nedělali ten samý, co chci dělat já. Mike říkal, hele, ty jsi nehrál tohleto, já si na to udělám video, říkám, hele, super, v pohodě. Já jsem tam chvíli kleštil i z mojí blbosti to, že jsem někdy vydal něco a Mike mi přemluvil, ty vole, když jsem ti říkal dneska, že vydám tohleto, říkám, do prdele, jo, já jsem blbnul v tom, že jsem blbě vydával videa některý, protože my jsme si udělali takový plánogram a To už je věc, která mi jako nevonila, protože dělat si planogramy na vydávání videí, to už zní hrozně organizovaně pro mě. Jo? No ty mi zníš, ale ty jak funguješ, tak je to stejně až moc organizovaný mě, ale chápu proč. Počkej. Měli jste strukturu, byl jeden z vás lídr nebo ne? Já jsem se to snažil víc, jako to nebudu zapírat, snažil jsem se říkat, hele chlapi, tohle chci, tenhle den, tenhle zbytek máte volnej, dejte si tam, co chcete. Dobře, ale věděli chlapi, že ty to vedeš? Nikdo si nikdy nic neřekl, prostě já jsem vždycky začal, protože nikdo nezačal. No jistě, no. Já to vidím úplně ze svého pohledu, že by to bylo úplně to samé. To prostě nejde, to je lidská chemie a s tou nic neuděláš, to se můžeš přetvařovat rok, dva, stejně nakonec to selže na stejných věcech, na rozdílech charakteru. Ne, ale kluci byli super, a jako kdybych mohl s nimi chodit na pivo pravidelně, protože oba jsou vlastně teda v Praze, aspoň myslím do teďka, jo, že každý úplně v jiný čtvrti, tak bych jezdil na pivo s nimi pravděpodobně, pořád, jo, jenomže já jsem Kutnohorák Kolíňák, jo, mezi Kutnohorou a Kolínem bydlím a prostě do Prahy dojíždět prostě na seance. Proto je vždycky každý rok zů na grilovačku, nikdy to nevyjde, ale hej, jo, kdykoliv, kdyby byli takhle s tím. Ale dělal jsem denní práci v Praze 5 let, byl jsem tam na pivu 3x, jo.
Hmm. Říkám, pokaždý to dopadlo tak, že mě... Třikrát za těch pět let, jako no, ano, třikrát za těch pět let. To dává perfektní smysl, no. No, a to byl jednou vánoční večírek, po druhý rozlučka, když jsem dal výpověď někde. A prostě jsem... party hard, pořádnej zakončovák. Ale nemá to pro tebe tu hodnotu, nejde to jen tak tam zajet na pivo a pak řešit ten odvoz, že jo, když... No. Své starosti. Takže jste se rozešli, Tartarus Cast zůstal u tebe, oni založili nový kanál. Ten začátek byl docela chaotický, jsem říkal, co budeme robiť? No, budeme pokračovat s tím, co máme, že jo, já jsem kámoše už tenkrát, Seva a Fixe, jeden z Ostravy, jeden z Plzně, jo. Já jsem prostě expert na ty dlouhé distance. A to je doslova polární, co se České republiky týče, když si vezmeš Ostrava, Plzeň a dále jsme dohromady, no, tak bude tam nějaká série fan videa, kdy budeme fakt hrát bez nějakého střihu od začátku do konce, budeme plácat ty svoje keci, třeba to někoho bude bavit, evidentně bavilo, a já se budu pokusit dělat tu serióznější tvorbu jako recenze, kritiky, brzký pohledy na hry, previews, jak se jim říká, to, čo je série, nebo takový to, OK, hro, máš 15 minut na to, aby si mě zaujala, nebo táhni, protože že jo, jsme v době, už tenkrát jsme byli v době, kdy vychází tisíce her prostě za krátký úsek času a nemáš šanci to všechno stíhat, což teďka je ještě dementnější, protože dělám víc a víc věcí najednou, nemyslím jenom kovárnu, pořád tady mám dva orchestry, mám ženskou, mám prostě nějaký závazky a teďka mám rozdělanou recenzi na jednu indie hru, která se dá dohrát za 8 hodin a já jsem na ní za ty dva týdny, co jí mám koupenou, šáhnul jednou na 47 minut. A na to proklínám, protože je opravdu perfektní dobrá, neřeknu jaká, protože dělám vlastní edit na to, což jsem rád třeba za teďka mám Ondru Němce, který mi dělá editora a dělá teďka na jednom fakt pěkným videu, už mi poslal z toho intro, říkám, ty vole, já si ho nezasloužím ani tohle člověka a jsem strašně rád za ty lidi, kteří jako nechtějí o sobě moc vědět, jo, on si dá watermark do videa, edited by Ondřej Němec a čau, to mi stačí, jo, má referenci, ukáže, když někdo bude někoho toho zajímat, pracuje u IZSK. No a pak tě to pořád baví? Já mám obrovský problém, já jsem zkoušel, že jsem najednou bratříček, tak proč bych nedělal Twitch? Zahrál jsem si 4x, 5x na Twitchi a od té doby nejsem ani ochotnej to zapnout. Nejenom, že mě nebaví hry už jako takový. Jak jsem říkal. Ale vůbec hrát na Twitchi a před lidma je mi vyloženě odporný, páč mi to strašně zasahuje moji intimní zónu. Ty bys si strašně nesnášel backseat gaming, stejně jako já v podstatě. Backseat gaming víš, co je. Chat ti říká, co máš dělat. Chtějí, aby si hrál podle nich, ne podle sebe. No právě, nebo že raději a tak, právě, že když už jsem streamoval, tak jsem skoro si říkal, mě to tak nebaví, že na mě při mý komfortní chvilce, kdy si hraju hru, dávám pohodu, že na mě koukají lidi, že jsem vlastně chtěl, že mi bylo příjemnější, když mi říkali, ty co mám dělat. Ty chceš hrát pro sebe, ne pro jiný, je mi to naprosto nedokážu jasný. Bavit, ty dokážeš jako přirozeně bavit tím, a to je znát i na tom jazyku, že jo, ty dokážeš 2 hodiny mlít. Jako promiň, to se nedá jinak nazvat. Když jsem totálně semletej, tak jo, no. Ty dokážeš normálně sednout, pustíš náhodnou hru, vybereme náhodnou a komentovat. A jsou na to lepší lidi, a Growl je daleko lepší než já v tomhle s tom. To chápu, on je asi pro jinou cílovou, ty si mě, že my se spolu bavíme kvůli tomu, že máme nějaký asi společný nějaký politický cíle a přístupy a hodnoty k tomu. A jsme i jiná věková kategorie, pro já jsem myslel, že Vojta je starší než já, on je o nějakých 10 let mladší než já, jsem zjistil. Ten Agrelus. No, to další mi řekla Šírka, protože on s bráchou ho sledovali strašně dlouho. Tak jsou vlastně náhodou dostat. Jo, takhle. Takže Agrálus, ten na první pohled je to 20. Něco takového. 20. 100 pro. No, jo. To je... Já jsem si říkal, say what? Protože on vypadá v místě starší jak já. No. Jako Fix říká, že mi 48, tak hrozný to není. No. A působí tak, no. Je na první pohled poznat z něj, že je to dost inteligentní člověk a on je perfektní, umí to, jako... umí zasáhnout tu cílovku evidentně dost dobře, ale pro mě ten obsah absolutně není, že jo. Ale... Jak jsem se k tomu vůbec dostal, to dělá to pivo podle mě. Že fakt jako 2 hodiny sedíš a jedeš a nezavře ti klapačka. A já ano, to vůbec nechápu. Pomáhá. A já tam sedím a říkám si, pane bože, jak on to dělá. To je tak neskutečný. Jsem o tobě mluvil s Bohoušem Pečinkou, co tady byl. No. Zástupce šéfredaktora Reflexu a on koukal na tvoje videa taky. Říkal, že jsi úžasný, že jsi úplně takový ten prototyp těch amerických kástrů, těch lidí, co fakt ještě jak do toho házíš ty cizí jazyky, že to je za něj úplně... Tak to je snad nejhezčí věc, co kdo řekl o mý tvorbě, že jsem prototyp amerického kástra, protože to je vlastně americký, ono. Dobře, založili jsme to na Britech, ale ono to bylo jedno a to samé akorát s přízvukem. No jasně, no, to je jako britský kástři jsou americký kástři plus styl, že jo. Protože ty by se stejně odstěhoval do Ameriky, takže technicky za to je to americký byl. A v květnu budeme mít druhý výročí jeho smrti. No to bude taky zase takový vzpomínkový den. Mluvíš o
To, já totiž jeho jméno pořád opakuju. Z toho prostého důvodu, že to, co dělám, ani BGCčko, ani Tark současně, by neznik bez něj. Protože nechci budovat žádný kult osobnosti, ale on byl hrozně inspirující v tomhle. Kult? Jak tě napadlo slovo kult? Hm? Ne, já ho dopověz tu myšlenku, prosím, k tomu se dostaneme. K tomu bude ještě spousta. Ne, jde o to, že jsme ho sledovali, nechci říct jako, jak by řekl Američan, I watched him religiously. Sledoval jsem opravdu pravidelně, jestli od roku 2011 do jeho smrti, jestli jsem vynechal 3 videa, bude to hodně, jo. Jo, protože on měl jednoduchý formát bez střihu, kdy čistě svým talentem byl schopný zhodnotit hru za čtvrt hodinu. A toho jsem chtěl já dosáhnout. To není jednoduchý, to je zatraceně těžký. Jeho série WTF Is je v podstatě, co je kurva tahle hra. Doslova je název toho titulu ve zkratce. A on byl schopný vzít multitudu žánrů, pustit to, a on říká, tohle je série, která se zaměřuje na první domy. This is a first impression series. Jo? Čili říká, chci, aby můj zážitek byl co nejčerstvější a nejupřímnější. Čili on to pustil a komentoval jeho feeling při hraní té hry. Což jsem dělal právě v tom svým což je nepřímej ripov toho názvu What WTF Is. A lidi to našli, co znali týby, ho věděli hnedka o co go. A dělal jsem to. Jo, nedrželo se to dlouho, páč jsem to musel zahrabat jinou tvorbou, jo. Kdybych mohl dělat to všechno, ale má jenom 24 hodin a já mám 10 dalších tisíc povinností, které jsou bohužel průděleční, ale musí být udělaný, jo. A takhle to právě je. TB byl v podstatě ten maják, podle kterého jsem se řídil vlastně celou tu dobu. A věděl jsem, co dělal špatně, protože jsem sledoval Izuka, což byl jeho vlastně manažer, no manažer byla jeho manželka teda spíš, jo, ale Zuk byl jeho artista a jeho psychologická pomoc, protože on to mentálně už nedával potom ke konci, jo, to vyšlo najevo krátce po jeho smrti, že Zuk měl takovej monologovej hodinovej, 3/4 hodiny, teď si nejsem jistý stream, on byl jeho rumunský kolega, který mu dělal vlastně trochu střihu, trochu zvuku, všechno možného, jo, byl takovej editor, řekněme tomu, a on říkal, že ty by to prostě nedával, on nezvládal sociální média. Já se nedivím vůbec, jo, protože člověk, co něco kritizuje, instantně je kritizovaný, jak konstruktivně, tak i totálníma pičovinama, s prostotama, výhruškama smrti. Jo. Já jsem oslavil svoji první výhrušku smrti snad v roce 2013, což je docela rekord na to, jak dlouho jsem to už dělal. Jo. 2 roky je docela slušný. Já mám jiný, já dostal ke druhému videu, nebo ke třetímu videu, když jsem točil SPD, dostal výhrušku smrti, ale od té doby nic. Je pravda, od té doby vůbec to nic. To si píchnul do vosího hnízda teda. To jsem měl tenkrát fakt jako, tenkrát jsem to bral, že to budu dostávat každý den od té doby a vůbec od té doby úplně klid a jenom nadávky a takový úplně jako. Ale aspoň si to okusil hnedka ze začátku, jo, no. A byl se ready. A právě tak. Já jsem to jako očekával v té době. Teď, kdybych už po pár měsících byl jako spohodlnilej, tak už by mě to asi šokovalo, že to najednou přitvrdilo. Nejhorší na tom. Ale jak to bylo hned z druhého videa, říkám, no tak to jsem předpokládal, že je běžná věc. To o tom, prostě. O tom každý mluví, že jo, že jsem na internetu dostávám death threat styl. Death threat. Masculinity is so fragile. Ne. Já jsem to vyloženě oslavil a bylo to s ní největší píčoviny. Ze všech věcí, co jsem kritizoval a posílal do kotle, nějaký malej fakán v roce 2013 okomentoval, nebo 2014 dokonce to bylo až, okomentoval moje video World of Tanks, zpět na frontě, přímo mailem na Tartarus Cast, že zabije mě, zabije mýho psa, všechno tohle z toho. Z gramatiky bylo poznat, že to je předškolní děcko, jsem říkal, jsme doma. Problém je, že známý třicátník s touhle gramatikou. No, samozřejmě, no. No, vandalizace v depa u Kutný hory to bylo taky, no, s našima karikaturama, ale to už to byli Čáslaváci, vím přesně, který to udělali, a nebudu zvedat jako ruku na ně, nemá to cenu, nestojí mi za to. Právě ty útoky anonymní rádoby, tak ono většinou to dokážeš nějak vystupovat trošku. No, jako dělá se zajímavé, jestli chceš jako nějaký hot take, který je přímo čerstvej, tak jsme chytili hovor plánovaný vloupačky do domu mý ženy teďka. Jirka u toho byl živě, když jsme byli na kovárně a volala mi, že je to dvougenerační barák, sebrala to babuška. Babuška je prostě v těch takzvaných Twilight Years, takže netušila, co se děje. Hovor se představil jako policie Českého Brodu a začali z ní tahat nacionálie, adresu, všechno, a ona ještě byla schopná jim říct, že bydlí sama, jo? Že tam prostě není ta druhá generace, protože jo, je to double generation, prostě kompletně segregovaný dva baráky v jednom.
Já jsem říkal, no ty vole, to je úplně ukázková, prostě plánovaná vloupačka, protože babka řekne, že je doma sama a ještě řekla, že večer jde do divadla. No nevybrakuj ten barák. No, já bych šel sám, jo, a to nekradu, ale prostě jako, možná, jako to nejde odmítnout, že jo, to je nabídka, která se neodmítá. Samozřejmě, že jo, zavolal se policii, projeli kolegy, říkal, nikdo tam nevolal, tak bylo jasný, že to byl fake, že jo, neznámý číslo, policie nevolá neznámým čísle, vždycky, až jsem volal s policií, tak tam byly předvolovány specialty čísla, nebo aspoň tak si to já pamatuju, vždycky, když jsem s policií něco řešil, mimochodem ano, součástí YouTube povolání je, na můj příslušný útvar policie jsem si udělal pojistku proti swattingu, že kdyby někdo nahlásil, že prostě na mý adrese, protože že jo, živnost mám napsanou na svou adresu, někdo řval, že někoho ohrožuju zbraní, takže to je fake, protože jsem veřejná persona a může na mě někdo zavolat prostě urnu. Nebo jsi připravil na to, aby si někoho mohl ohrožovat zbraní, což jsme tady mimochodem zažili, že ano? No, Vláďa by mohl vyprávět. A po tady tom streamu vyjde takový krátký video, který je ze zkoušky zvuku, a kdy jsem Tarkovi... Ty memes se dělají sami! Kdy jsem Tarkovi podal pivo a on si uvědomil, že než se napije, tak musí samozřejmě dát od sebe zbraň. A předal jsem to zodpovědnějšímu. Velmi zodpovědné chování mimochodem. A je to první zbraň v mém domě. Zatím byla jenom na zahradě. Kamarádova, tak doufám, že si ji zase odvezeš. S tím, fuj. Naprosto v pořádku, je to všechno pořešené. Měli by vám to zakázat. Vůbec nechápu, jak ti můžou bavit zbraně. Co tak nebezpečného, co zabíjí lidi, pro boha, co jsi za člověka. Že se nestydíš. Je to nějaký komplex vnitřní, co? Jo, mám pocit méněcennosti. Bez zbraně bych nedokázal usnout. Mimochodem spím s poštářem pod svojí pistolí. A doma mi říkají limonádový joe. Protože jsem prodělal, co čepuje to pivo. Do sebe. A když jsem to nějakou, chystá se něco na zbraně? Mě pořád píšou lidi, abych zpracoval video na olověný podvod, tomu říkají. A jasně, zrovna teďka do regresivních zpráv, který jsem teda chtěl točit dneska, ale byl jsem tak vyřízený, proto jedu taky na rehabko teďka až do neděle, tak už mám další článek o dalším paskvilu Evropské unie, co se týče potenciálního zákazu olova. Opět zase nezrealizovatelná píčovina, kdy prostě nesmí být olovo v mokřadech, nesmí být olovo v lesích, takhle tam. Oni musí pochopit to, že vy nechcete lovit ty zvířata po staru. Kuší, lukem, nebo ještě v nejhorším případě prakem. Protože nejenom, že to je daleko méně humální, než ho vypnout na komoru prostě nějakou předepsanou ráži, která je určená k lovu. Tak to zabití není čistý. Je bolestivý, je zdlouhavý, bolestivý. Většinou se to zvíře doráží na místě. A zase je to halal. No, halal to je, kdybys to podřezal a nechal vykrvácet. To je něco jího. O tom jsme ještě kousek. No to jsme ještě kousek. Jako tam je obrovský problém s tím, že si neuvědomuju, že zároveň s tím, že lobuju prostě za ty mokřady a za tyhle ty všechny možný, dejme tomu chráněný přírodní místa, rezervace a podobně, tak si zároveň neuvědomuju, že ty zvířata kvůli tomu budou trpět obrovskýma bolestma, protože ty zbraně jsou nehumánní. Já tomu tématu ale nerozumím, tak já potřebuji trošku zavést hloubějc. Mm-hmm. Náboje obsahují olovo. Ano, olovo, led. Led. Ano. Jako barvičky, kterými si amíci natřeli většinu baráků, jo? A Unie chce... Nebudeme mluvit, kde všude je olovo obsazený, protože jenom tady se rozlídnu a mohl bych ukazovat, jo? Ne... A co, že máš ještě olůvko někde tady, viď? Nejsem rybář. Já jsem nudný člověk v tomhle, já jsem prodavač rohlíků. Tak. A Unie chce to olovo omezit, takže tak přece nahradíme něčím, ne? No tak to plastem. Plastem. Mikroplasty do mokřad. To je absolutní chujovina. Samozřejmě byly tady pokusy Heckler & Koch a další manufaktury vymýšleli, jak prostě se zbavit olověných projektilů, jak dělat takzvaný caseless náboje, plastový náboje, aby to vyhořelo prostě během výstřelu. Technologie tam ještě nezašla. Jo, hráli si s tím herní designéři, popouštili svoji fantazii, kdy třeba plácnou v Armě 3, firma CMMG, která je skutečná firma na světě, vytváří zbraně, má prostě 6,5 caseless, což znamená, že to vystřelí a nábojnice prostě nic, jenom to vyfoukne ven plyny, všechno se to spálí ve zbraní, jde to ven.
Ty můžeš dělat celoocelový nábojnice. Samozřejmě, můžeš dělat nábojnice z všech možných materiálů. Totálně poděláš balistické vlastnosti té střely. To je naprosto jednoduchý. A problém je, že lidi si představují střelu, co vyjde z nábojnice ven z hlavně, jako jednotný kousek. To v 90% případů není pravda, protože to, co vidíš, je jenom plášť, v tom je nějaký jádro olověný, jo? Protože ten pokryt je nějaký mosazák, jo? Nebo je to barevná úprava, pak máš nějakou špičku, máš třeba SPčko, jo? Soft point takzvaný, prostě hladkou špičku. Plášť se rozevře, jádro narazí, sabot se do brokovnic dá koupit, což je jehlice. Jo, to může. Materiály tady jsou, ale ty nechceš podělat balistické vlastnosti té zbraně. Protože když poděláš balistické vlastnosti té zbraně, přesnost jde do hajzlu. A já jsem první člověk, co řekne, jo, přesnost zbraně z 99%, abych použil hyperbolu, záleží na střelci. Jo. Ono se říká, kalach není přesný oproti M16. Jo, když ty zbraně porovnáváš vedle sebe, tak jo. Ale když to dáš člověku, tak se může netrefit stejně, jak trefit s tím obojím. Protože je to vždycky lidská chyba. Jo? Většinově strhávání spouště, špatný držení, nezarovnání mířidel. U kalachu je problém, že máš mířidla blízko u sebe. U starých kalachů, že u nových už se to dává dozadu, u nový AK-15. U M16 to je krásně, že prostě máš dioptrický hledí, mluvím o té klasice, že jo, kterou znaš všichni z Vietnamu, A1 konkrétně, ta, co už se nezasekávala. Všichni. M16 jsi musel vidět milionkrát, takzvaná Black Rifle, že jo. Měli ve spoustě her. M16 bylo všechno, co není kalach, je černý. Přesně tak. Tak jsem se naučil v Counter-Strike. To byl i ten princip marketingu té zbraně. Oni si říkali prostě The Sexy Black Rifle, protože bylo poprvé, co bylo na zbraně víc plastu, než je zdrávo, jak se říkalo tenkrát. Ty měli tu uchopku, ne? Ze zhora. No, transportní lištu, za to si to chytil. A právě tam, kdyby jsem to chytil takhle a hlavně byla tady, tak u maličku mám právě zadní měřidlo hledí a vepředu byla muška. Mm-hmm. Zjistilo se, to už bylo známý teda 100 let, že lidský oko líp zarovnává kroužek s čárkou, než prostě rejhy proti sobě, čili proto se s tím střílelo líp než s kalachem, který prostě měl vzadu jasně nastavitelný potah, všechno úžasný, žebřinový mířidlo vepředu směl, klasickou mušku, která se dala šroubem vytáhnout, zatáhnout, všechno to tam bylo, ale bylo to blízko u sebe a člověk, že jo, vem si pistoli, jak má daleko od sebe mířidla, subkompakty to mají takhle, blbě se ti to bude zarovnávat, prostě aby se strefil přesně, aby si srovnal ty prsty vedle sebe, ale když to máš takhle, tak tenhle máš furt v jednom místě a tenhle stejnou dorovnáš, jo. Základy prostě přesný střelby, jo. Mm-hmm. Když jedeš na kejkouna a sypeš to na trž, to tě nezajímá, jo, ale... Jasně. Už vím, proč já jsem hrál operaci Flashpoint. No máš zbraně, který mířidla nemají. Tam měli M16 a oni měli kalachy a znal jsem ten rozdíl. A ano, ty měli kroužek M16 a kalachy měli... To je takzvaný dioptrický hledí, no, prostě kroužek. A tam byla ta změna jasná, no a vraťme se, co tedy znamená, co Unie chce, tak chce omezit to olovo? Omezit nebo úplně zakázat? No samozřejmě, že eventuálně to znamená zákaz, ale opět je to, no Jirka to říkal, je to v podstatě jistá forma lobbyingu, stejně jako klimatická krize. Jak můžeme na tomhle tom konkrétním bodě nějak vydělat? Protože na čem se dá vydělat? Na regulaci. Platit nějak daně z něčeho. Daň z emisí, daň z užívání oleva, to se dá udělat, ze všeho. Počkej, se dá udělat. Že by to chtěl krás poplatnit, jo? No, samozřejmě eventuální zákaz s masivníma pokutama, že jo? Protože my všichni víme, že z reálného hlediska, z lidského života, normálního člověka i nenormálního člověka, který nežije jenom v europarlamentu a nechrápe po hotelech, nebo já nevím, jak ty, já bych řekl, méně cenní živočichové v těch parlamentech žijou, ale bez olova se neobejdeš, pro boha. A to jsme pořád jenom u toho lovu, jo? Ono toho je daleko víc. Nedáváme to hlava, jo? Nejsme prostě nějakým způsobem takhle brutální, že bychom to prase nechali. Já to na plnou hubu řeknu, že to je barbarský. Barbarský, primitivní, zpátečnický. Háka, halal, porážka. Je podle tebe olovo v mokřadech problém? Já jsem slyšel poprvé až ve spojitosti tady s tou regulací. No, nejsem environmentalista, jo? Ale říkám ti rovno. To nejsi, no. Olovo, to nejsem. Olovo v mokřadech bylo co? What? 15. století? Určitě, kdy začaly vlastně první palné zbraně. A to ti řeknu, první palné zbraně, které se používaly k lovu. Nepoužívali 9mm projektil, ale to bylo půl palce, větší. A tak, to bylo. A používal se hromadný střely, což byl opravdu
Představ si, že máš opravdu velkou rýmu a kejchneš si a rozletí se to povšude. Tak tolik těch kulí v tom bylo. Jo? Dva chlapi to nosili. Kachní, takzvané, najděte si na Wikipedii kachní zbraň. To byla úplně šílená, ohněm zapalovaná mega mušketa. No. A co olo? A vymřeli nám mokřady, živočiši? Zeptej se v Louisianě, jak jsou na tom aligátoři. Ty se mají perfektně. Větší a větší. Větší a větší. Mají tam mají poschovávaný ten jeden odpad. Loví. V Louisianě existuje nějaká raritní odrůda jelena. Odrůda, to je plemeno. Hm? Jak, já nevím. Ty seš jelen, řekni mi, jaký mám říkat. No ale Míra Kalousek by nám asi vysvětlil, že se jedná o naprosto minimální záležitost, která nikoho nezasáhne. Blá, blá, blá. Proto mi přijde, že lidi blá, tak blá, strašně nedivřují. No. Proto mi přišlo tolik mailů, abych to zpracoval, ale já už jsem jako tu originální tvorbu zahodil. Samozřejmě chce to udělat na to pořádný research, aby se to dalo do nějakého zkonstruovaného dokumentu, který se přednese. Jo. Ale já říkám, rovnou zákaz olova je taková kolosální pičovina. Jo, já jako střelec jakoby nechci kupovat ocelový náboje v žádném případě. Jo. Nejenom, že by to bylo dražší, bylo by to horší pro zbraň. Zbraň by mi to vymlátilo hraveň. Závěr by asi nebyl taky dvakrát happy z toho, kdo ví, co by to s tím udělalo. Jestli je v chatu Markus, ten by k tomu řekl svoje, protože ten jde jako do té balistiky hloubějiš. Jo, já taky nejsem jako balistik expert, jo, nestudoval jsem to, já mám praktický užití v tom, jo, že jsem viděl pár výkresů a sám jsem si je nakreslil, neznamená, že jsem balistik, ale chceš olověný jádro prostě, FMJ. Tím se dostáváme k té tvý steel range. Uh-huh. Jak ses tomu dostal, jak ses dostal ke zbraním? Chceš nějaký tady gamer, Bohemia Gaming cast, Bohemia Gamecast? No tak tady asi cast. Nemá cenu chodit kolem horký kaše. Ještě předtím, než tohle všechno existovalo. Jsem vystřílel. Desítky let, než to všechno existovalo tohle. Desítky let. Desítky let, jako... 40 let. Nebuď fix dneska, prosím. ke zbraním se člověk dostane naprosto jednoduše. Nějakým způsobem skrze známy nebo skrze rodinu, v mým případě skrze rodinu. Jasně, měl jsem za sebou filmy, měl jsem za sebou Terminátora, měl jsem za sebou... nějaký 90s a 80s filmy, Commando, Predator, co nejenom, že jsou emzáci a syntetické životní formy v ústředí, ale v ústředí jsou taky kvéry. Mad Max měl svoji upilovanou brokovnici, jo? Mel Gibson, když ještě byli vidět, že má modrý oči a nějaký účes. Dobře, ty jsi řekl, že budeš kdo teda. Jo? Ty jsi vyjmenoval spoustu frajerů. Člověk viděl ten stroj, který má v podstatě absolutní moc v konfrontaci. No jasně, ale to protože je ze železa, že jo, třeba ten Terminátor, nebo z nějakých jiných slitin. Ne, protože já jsem to uvedl jako příklad samozřejmě, jo, 90s filmy a s tím si spoj hry, vezmi si Wolfensteina, vezmi si Dooma, vezmi si všechno, co přišlo potom, Duke Nukem. V 90s byly už i ke konci toho desetiletí si měl Rainbow Six, kde byly kvéry zpracované realisticky, pak přišla operace Flashpoint. A můj striček... Vždycky, já si myslím, že kdykoliv zazní slovo sousloví operace Flashpoint, tak bychom společně mohli říct třeba amen. Jenom jako, je to pravda, že v českým herním designu je to milník, ale nesmím zapomenout zase na takový český klenoty, jako byly třeba brány z Keldalu a tak, jo. Já jsem ale nehrál, já jsem se ke kompu výkonnějšímu dostal až v době operace Flashpoint a to změnilo můj život zásadně. To... No tak ten už to měl pár let potom, no. Ale tam si dali taky se zbraněma. Promiň, zpátky. Jdeme zpátky. No a Strejda, toho času, když jsem byl představený zbraním, byl ještě aktivní, a teď to nechci říct strážník, ale dělal v policii Praha toho času. Odznak byl daleko jinýho stylu, než je dneska. A měl svoji 1975 ČZ. A to byla první zbraň, se který jsem si ve svých 7 letech vystřelil. A bylo to teda hodně akční uvedení do živý střelby, protože mě vzal do uhelného skladu u sebe doma a dal mi tam plechovku tenkrát nějakého piva, nevím čeho. Posadil mi prostě pod uhlí, my jsme šli na druhý konec místnosti a řekl prostřel to. On sám si vzal pistoli jako první, propasíroval to skrz na středu krásně, znova mi to tam postavil, půjčil mi pistoli, řekl mi, kde se to odjistuje, co s tím vším. Já samozřejmě už jsem měl trošku to know-how nakoukaný, takže jsem věděl, jako,
jak se do toho aspoň trošku opřít, aby jsem si... No scope 360, jasně, na ten by mě zabil. A byl, to, že mě zbraně budou i v reálu žrát, bylo jasný z toho, že já jsem vystřelil a mířil jsem zhruba tam, kde střílel strejda. Výstřel, zvedl se prach od uhlí a ta plechovka se takhle hýbala. A on říkal, a ty jsi to netrefil. A jsme přišli s tím, ta díra, co udělal strejda, byla o trošku víc rozklebená, takže jsem střelil na stejné místo jako on. To byl osud. Vepředu byla vstupovka a venku byly dvě exitovky. Jasně. Čili já jsem to poslal pod jiným úhlem, protože jsem byl že prcek proti němu. A říkám, problém byl, že jsme si to nezdělili nějak extra vokálně, protože pak ještě 3 hodiny jsem neslyšel, protože jsem byl v uhelném skladu, jasně, který byl poloviční téhle místnosti. No a pak to začalo. Chodit na střelnice, plej na střelnice, lidi nevědí, nemusíš mít zbroják, ale stačí mít známý, co ti pučej a ty jim to zacvakáš. Jo, správci jsou rádi, že tam lidi chodí a platíš jim rentu. No a pak už se to táhlo, no. Od prostě soukromě vlastních věcí přes vojenský speciály až po to, co mám teďka, no. Tak Steel Range v podstatě, aby jsme se dostali k jádru tvý otázky, vzniknul z toho, že tu radost těch zbraní bych rád přednes zase do formy toho, co mě baví nejvíc, a to je videotvorba. A ty zbraně mi baví víc než ta videotvorba, to už jsem několikrát říkal. Říct, udělám prostě ultimátní balíček toho, co mě baví, čili vezmu query, to tenkrát už v mým osobním vlastnictví a budu je natáčet. A pár jsem si jich i půjčil skrze to trvání té série. No zjistil jsem, že nejsme v Americe, takže ten kanál samozřejmě nemůže se soustředit na zbraňovou tvorbu, protože deficit, nevím, jestli jsi to pochytil, když jsem to říkal, když jsem rušil Steel Range po těch 2 sezónách a nějakých, tyjo, nechci kecat. 14 dílech, 15 dílech, nevím, kecám. Fakt nespomenu si, ty zbraně bych vyjmenoval eventuálně, ale nebudem to zdržovat. Měl deficit 370 tisíc. Protože já jsem ty query fakt nakupoval. Jasně, mám je ve svým vlastnictví, kdykoliv se s nima můžu jít zastřílet. Ty zbraně máš? Všechny, krom těch, co jsem zmínil, že někomu patřej, jsou moje. Já to řeknu, to, co je jednodušší, to, co není moje. A někdo ti šel vykrát babičku, chytrý chlapek. To mám u sebe, jo, ale jako kdyby někdo se pokusil vykrást domy ženy, to by bylo olova. Tam bych se nešetřil, protože tam už se nebudu ptát, jaký byl ten konflikt, řeknu, vyběh na mě s nožem, tak jsem ho vypnul. Dvě do hrudi, jednu do hlavy. No. Skáry nebyly samozřejmě moje, protože ty dohromady na stole stály 750 000. To byly od člověka, kterýho Steel Range bavil a chtěl ukázat skáry, aby to lidi viděli. Já nevím, co skár. Skár je belgická útočná puška navržena pro speciální síly, čili jsme měli skár 16, skár 17 a skár 20, což je puška vráží stejný jako je M16, abych ti to vysvětlil, pak puška vráží jako je M14, nebo co s tím bych to prostě v té battle ráži, jako je FAL, jako je G3 německá, a pak ve stejné ráži, ale v ostřelovací variantě. To bylo zhruba 750 tisíc na stole. Puška, těžká puška a ostřelovačka, kdybych to měl říct v co nejlajčtějších termínech. A ještě to nejlajčtěji, svěř mi. Malá, větší, největší. Jedno dělá pum, druhý a pum pum a třetí a pum. Ne, promiň, já jsem v životě nevystřelil. No tak ten přetlak byl různý, protože tam byly různý ústřevy zařízení a různý dílky hlavní, takže se tam vznikala jiná fyzika. Dobře, máš do jistý míry pravdu, no. Co nebylo moje, tak to bylo mýho kamaráta Jeliťáka ze Zábřehu, tak to jsem tam měl. Jeho pistoli, co nosí každodenní jeho SFP9, jeho historickou pistoli Browning High Power, co měli třeba Britové za druhý světový války, vlastně, no za druhý světový, oni to mělo, po druhý světový to bylo skoro přes celý NATO ta pistole, a jeho FAL, co jsem říkal, FAL, jeho pistole noční, což byla Heckler & Koch VP9 a FAL, a doteďka nemůžu sehnat originální FAL, jako má on, a nemám ho rád za to. On nemá L1, kdybyste se ptali v komentářové sekci, on nemá britskou L1 od Britáku, ale originální belgický FN FAL s originálním raženým zčíslovaný parchant. Dobrý, můžeme pokračovat. Padla otázka, jak jsem kontroloval, jestli je všechno v pořádku, tak někdo v superchatu se ptal, jestli je to SAS od značek. Ano, tohle to je oznak Special Air Service, věnován dobrým známým. Ale a dobrý známý dělá v obchodě s tetkama, nebo? Dobrý známý nedělá v obchodě s tetkama, je bývalý voják. Hezký. A má to styl? Má to styl. Já už jsem mu to jednou říkal, protože on měl svůj, říkám, ty šmejde. Takže Steel Range si založil obsahující
video obsah obsahující zbraně ano. začal vznikat, až když jsi byl sám. Jako tvůj vlastní. Jo, jako v Tark době, když jsem produkci řídil sám, jasně. To bylo už hluboko v tom, co jsem byl solo, protože začal v roce 2017 a kluci odešli 2015. Jestli se nepletu, a myslím, že jsem to trefil. Steel Range začal 2017 a skončil 2019, no, teď jsem uzavřel grandiózní epizodou u český 58. A žádný sponsoring například od zbraní, zbraňových firm a podobně? Byli lidi, co na mým Patreonu byli vyloženě kvůli tomu, přišli, odešli, což perfektně respektuju, protože chtěli ty kvéry, ale to by fakt muselo být, řeknu, 100 lidí, kteří vyloženě chtějí investovat do toho, protože nejvíc se na tom tratilo, ne na nakupování kusů zbraní, ale na vystřílený munici. A ano, říkám munici, ne střeliva, nebudu se držet zákonný definice. Ale všichni říkají munice, co jsou rozumný. V českém zákonu musí říkat střelivo, protože munice jsou třeba granáty do RPGčka, ruční granáty a střely do tanku. Já nemusíš to říkat, není to povinný. To, co je v pistoli, je střelivo oficiálně dle zákona, no. Ale všichni říkají munice, protože jdeš Polákům, municia, jdeš k Němcům, municion, jo. Ammunition, jasně, ale... Ammunition v americkém a anglickém jazyce. Dobře, ale tak to musíš používat jenom, když píšeš nějaký pravidla a podobně, že jo. Není to přinucený, není to zakázaný název. A já jen, že ta... Jsou lidi, co prskají, já už v komentářích na Steel Range jsem byl osočen. Za co jsi nebyl osočen? Možná za to, že... Moji by mi byli schopni osočit i za to, kolikrát chodím na záchod, takže... To jsme nepotřebovali vědět. Já jsem to nepotřeboval vědět. Jde mi o to, že ta střelecká komunita se podle mého názoru dost zvedá a začíná ozývat, jak se začínají bát o to, snaž se do toho nevrážet, mimochodem, máš to tam trošku hloupě nízko. A jak se začíná dostávat pod tlak a začíná se bát toho, že za každého, řekněme, ilegála, který vystřílí něco ve Francii, bude pikat český vlastník zbraně, což je dost nehorázný a zatím to tak není, pevně doufám. No, tady jde o to, že jsme součástí stále Evropské unie a platí nějaký nadnárodní zákon, který se v Bruselu schvaluje. No, spíš nějaká směrnice. Směrnice, ale co se z toho stane? Nadnárodní zákon, protože dostaneme směrnici, kterou musíme zavést do zákona. Kterou jsme teda úplně luxusně dali dohromady s tím, že ten nový zákon vypadá tak, že nám ještě liberalizuje ten zbraňový zákon, čili budeme moct mít tlumiče, budeme moct mít termovizory, noktovizory, protože Evropská unie směrnice nám pomohla? Ne, ale to nemůžu říct oficiálně, no, ale já to řeknu takhle, oni nepočítají absolutně s konceptem toho, čemu my říkáme zbrojní průkaz, protože Evropská unie je tak neznalá tématu, že si myslejí, že se zbraně kupují v obi. Když to řeknu na hulváta. A to někde funguje jinde než v Americe? Protože náš zákon upravuje hodně přísně, kdo smí a kdo nesmí vlastnit, držet a nosit zbraň. Držet znamená vlastnit v podstatě ze zákona. Jo? Nosit znamená mít ji na sobě. A vzhledem k tomu, že my upravujeme oprávnění na základě průkazů, tak my si vlastně s tím můžeme dělat, co chceme v rámci našeho státu. To Evropská unie absolutně nechňápe. Čili my jsme implementovali směrnici tak, že ne, každý si u nás nemůže koupit zbraň, v podstatě všechno je zakázané na zdar, pokud ovšem. Je takhle, my jsme těm lidem, co nemůžou mít zbraně, zakázali nějaký tlumiče ještě, jo? Nebo Ne, tlumiče byly nelegální u nás celou dobu. A když se podíváš na návrh současného zákona, na zbrojnici.com třeba, tak to tam vypadá, že do kategorii, do kterých se přeleje vlastně kategorie našich zbrojních průkazů, oni se budou měnit čísla, označení, s tím to tady zdržovat nebudu. Bude legalizace tlumičů, což je perfektní věc, protože lidem nevysvětlíš, který tomu nerozumí, že tlumiče nezatlumějí zbraň. Jirka už to poznala vlastní uši. Zbraň, dejme tomu, vezmu svoje AR-ko, jo? M4 pro tebe. Ohně. Vystřelím bez tlumiče. AR-ko máme... jsou ty věci, co teď ve hrách nahrazují ty M16. Jo, AR je platforma, Arma Light Rifle, designoval to Eugene Stoner. Promiň, já tě rád vyrušuju. Klidně pokračuj. A blásnu z toho, se svojí krátkou hlavní dáme 170 decibelů, jo? Rve to uši, když jsi u toho bez ochrany, prostě, jo. Dá se to přežít, jo, není to fatálka, ale ní, fujky. Nasadíš tlumič a stáhneš to nějakých 134, 137 decibelů. Aha, takže jako včera... Zrovna jsem koukal na šakala a jako jasných 134 decibelů, nikdo neslyšel nic 5 metrů od něj. No. No, jako nevěř filmům, nevěř hrám v tomhleto, protože ty musíš splnit několik faktorů. Tak čemu je ten tlumič? Za prvý, eliminuj záblesk. Jo.
Jo, to je nepříjemná věc sama o sobě, na 8-palcový hlavně je to plamenomet. Jo, čím kratší, tím horší to je. Jo, ještě já tam mám kompenzátor od BCM, kam on dělá ještě tu pěknou hvězdici, to máme všichni rádi. To, co známe z Flashpointu. No, přesně tu, no. Tak, zaprvé eliminuje záblesk, což je pěkná věc. A těch 134, na to už si můžeš jakž takž ty sluchátka sundat, je to hodně nepříjemný. Ale nasadíš subsonickou munici, střelivo, což jsou náboje, které nepřekonají 352 metrů za sekundu. A už v podstatě slyšíš jenom řachtání závěru a zvučení zvukem. Protože to, co dělá ten velký randál, když máš tlumič nasazený na kvéru, je samozřejmě třísnutí závěru zbraně, když vyhazuje nábojnici, prostě provede svůj takzvaný cyklus, prostě spouštění, zápal nábojnice, exploze interní, vymrštění projektilu, stažení závěru za extractor, vyloupnutí nábojnice ven a zacvaknutí a nabití další nábojnice pomocí followeru, neboli jazyčku, který podává náboj do komory a provede se cyklus a je připraveno vystřelit znovu. To jsou zvuky, jako když natáhneš brokovnici, ale... Je to zvuk, když si vezmeš jakoukoliv prázdnou zbraň a škubneš prostě jasně. Rychle s tím. Jo? Toto provede vždycky a to je hlasitý samo o sobě. Když to děláš tady, tak mikrofony udělají takovouhle formu. Není to příjemný. Jo? Je to hlasitější než uřvaný rozhovor. A se subsonikou... Prostě slyšíš, kdyby jsme neslyšeli, tak slyším a dopad. Ale když máš nad 352 metrů, tak slyšíš prolamování zvukové bariéry, což je jako prásknutí bičem. Hodně nepříjemný hlasitý prásknutí bičem. Je to opravdu, zkoušeli jsme to, seděli jsme v bariérové místnosti a kolem nás vystřelil nějakou chcípáčkem, nějakou pistolí, jo, která střílela jenom podzvukově. A to bylo prostě fakt jako naturbená sršen, když kolem tebe proletí, když to takhle řeknu, jo. No a pak přišlo k nazvukový střelivě a to bylo prostě a to bylo už opravdu, prostě už udělali tohle sklo, čím blíž to je, tím se to zavlnilo to sklo a říkám, já, ta tlumiče nejsou žádný magický aplikant, který tohle to udělá. A ty na té rychlosti dosahuje ještě ve zbrani, nebo ten zvuk vychází? Ten... On akceleruje postupně a vyletí ven a tam... Kde dochází u střeliva? Prolomení zvukové bariéry. Potom, co opouští hlaveň, ještě to řeknu, protože k čemu slouží hlaveň ve zbrani? Konvertor energie to v podstatě z fyzického hlediska. Protože tlak se šíří všemi směry rovnoměrně, pane ministře. To znamená, že ty do toho řápneš, vznikne exploze. To byl v podstatě donutil, ze kterého jsem udělal Miloše. Nevadí. Protože ty vedeš explozi v té zbrani a teď kudy to může jít? V té komoře je ta hlaveň nejsilnější, jo? Zaklená svině v pistoli v mý na 58 Rockwellovy stupnice. Bez šance. Tam to nejde, takže to jde tam, protože tam je jistá mini vůle, takže tlačí a akceleruje a je venku v maximální rychlosti a pak přirozeně to klesá. Jo? Ale dokud překonává tu rychlost zvuku, dokud pod ní nespadne, tak kdykoliv po té dráze, když si stoupneš vedle dráhy letu ty střely, tak tě to práskne tím bičem. A největší prdel je, že to slyšíš několikrát, když se střílí na distanci. Dejme tomu, že si stoupneš v polovině cesty, kdy to ještě překonává rychlost zvuku. Práskne to se spožděním kolem tebe, protože samozřejmě ten zvuk je spožděný při rychlosti zvuku. Co slyšíš ty? Dopadne to a ještě po dopadu slyšíš spožděný ten zvuk dopadu, když dejme tomu 500 metrů k tobě, 500 metrů k cíli. Tak slyšíš prásk, vidíš vzadu takový zvednutí prachu a pak slyšíš cink. Jasně. Ale je to strašně zajímavý si to zkoušet, já nevím, třeba v Brdech tohleto. Nebo na Olešku, na střelnici. Jo, kde jsou ty jako na dálku. Což je úplně nejkrásnější mít kameru na té zbrani, vystřelit a sledovat takovou zvlněný vzduch, jak cestuje do... Když jsi perfektně srovnej s tím terčem, perfektně naměřenou zbraní a letí to. A teď slyšíš jenom. A se tam rozplyne v dálce, nic. Pang! Takže z toho, co jsi mi řekl, vychází, že lidé, kteří vlastní legální zbraně v České republice, mohou být vděční Evropské unii za to, že propagovala a prosadila tak skvělou směrnici, která jim dokonce dovolí používat tlumiče, a zakážu tlumiče těm zlým lidem. To spíš poděkuji našim zákonodárcům a lidem, kteří za ty práva bojují, protože oni zase se pokoušejí o lobby těm lidem, co to budou psát.
A čím víc lidí, co tomu rozumí, je, tím liberálnější zákony budou. Jasně, nedostaneme se k automatům jen tak furt, jo. Což je taky taková fáma. A automatická zbraň, což znamená, že drží spoušť a střílí to furt v podstatě. Pro boha, taková nehorázná technologie, že jo, která ohrožuje na zdraví naše občany a spoluobčany. Jo, stejná zbraň a ty akorát musíš dělat takhle. No. Jo. No více u toho nemůžeš, no bolí tě ukazováček. Musíme házet ty klády pod nohy všem těm, kdo by chtěli vystřílet školy a podobně, například tím, že zakážeme automaty. No. Paradoxně právě při tom vystřílení školy by byly efektivní spoluautomatickou zbraní, protože je stabilnější, že jo? Spoluautomat znamená, co výstřel to jedno. Jedno zmáčnutí, jeden výstřel, no. To tak, no. Já mám ještě z operace Flashpoint v hlavě dávku, protože AKčko měla dávku. Tam teďka nechápu, jak je to vyřešený technicky. S více ranou dávkou, čili trojranou, která je taky základ, to je taky Ačko mimochodem, jo. Tříraná dávka u nás. Jo, M16 měla taky dávku vlastně, máš pravdu. Tam měla tříranou dávku, protože v operaci Flashpoint měla M16A2, která vyšla po A1. A1 střílela plně automaticky. Nějaký big brain v americkém departmentu ozbrojování si řekl, oni nám to moc sypou, tak jim to omezíme. No, což nedávalo nejmenší smysl. Takže v M16A3 se to zase vlátilo do full auto a v A4 zase do trojrané dávky. A dneska už je to takový, že M16 se vyřazuje úplně stačně, se to nahrazuje M4, má celý som full auto. A ty původní taky stříleli jenom trojranou dávku M4. A omezovat zbraně na dávku je taková blbost. Dává to smysl, když je ta zbraň udělaná tak, že ta dvouraná nebo trojraná dávka je schopná vystřelit kadenci znatelně vyšší než ve full auto. Umí to pár ruských zbraní, jako třeba AN-94 Abakan, což máš jenom to dělat. Protože tam je ještě takový zákluzový systém, ale to už odbíháme vyloženě. Kdo to u nás prosazoval? Aktuální vláda? V podstatě naše lobby. Já jsem nesledoval aktuální vládu. Samozřejmě v aktuální vládě je spousta zastánců. Jo? Určitě jsi slyšel. A Kalousek říkal, že vlastní 4 zbraně. Tak. Což mě překvapilo v jeho případě docela, jo? Ale jako plusový body pro něj, určitě. Tak on tady byl v těch 90. Ono to bylo divoký, jasně. Tomio Okamura propaguje zbraně, protože sám, že jo, má dvojku a chodí si střílet holuby hliněný. Jo. No, má lovecký zbraně nějak. Ještě, jo. Že ty naši zákonodárci střílejí. Že se bojejí o svoje životy. No to, tam to není, no, já myslím, že on Ečko Tomio mít nebude, to by mu nikdo... Ne, to, pravděpodobně třeba i má, jo, ale... No, ale říká... Zase ty politici jsou takový, já bych byl hrozně rád, kdybych mohl říct, že Česká republika a Slovensko, ještě, jo, zamícháme do toho Československo, že má zbraňovou tradici, protože přece jenom jsou doby, kdyby si řekl, že Česká zbrojovka Uherský Brod je prostě celosvětová vyhlášená koncernovka. Jo. Vem si, že většina, to je ostrý slovo. Sportovních střelců, co střílí IPSIC, což je mezinárodní precizně střelecká kompetice, mají ČZ-ty. Přestavěný ČZ-ty nebo kopie ČZ, jo. Hustý. A stejně tak se objevují často naše zbraně ve filmech, že škorpiky byly viděny ve filmech, jak nový, tak starý. V Brenny, no, tam jsem si nespomenul, kde by byly vidět, protože jedničkový nikdo nechce, dvojkový, ty jsou teprve na vzrůstu. Jo, český zbraně jsou často vidět a hlavně vycházeli jsme z hodně německých konstrukcí, že jo, když začínala zbrojovka v Brně. Já teďka mám ten lore pomatený, protože my jsme měli celou tu historii naší české zbrojovky vykládanou, když jsme tam byli na návštěvě před X lety. Zamotal jsem to už, protože člověk na tyhle věci zapomíná, jo. Ale já si vybavuju zbrojovku ve světě jenom v tom chorvatském nacionalistickém songu, ať si vezmeš Thompson, Kalašnikov a i zbrojovka. Že to tenkrát v Bosně dělal docela bordel. Jenom, aby to zbrojovka Kragujevac. Ne, myslím tím čest. Zastava. Ale chci se zeptat na to, co jsi zmínil předtím. A to je, že my tady v Čechách nejsme národ, který by nakupoval zbraně v supermarketu. Nejsme. Ale někde v Evropě to snad je? Ne. Vím, že v Americe máš Back to School. Co se Evropy týče, málo lidí to přizná, my jsme technicky za to lepší než i Švýcarsko, když pomineme to, že když přicházíš ve Švýcarsku z aktivní služby, tak si smíš tu zbraň ponechat osobní. Mm-hmm. Jo, jinak Švýcarsko samozřejmě tam jako zbraně hodně, na sebobranu, jasně všechno tohleto, ale Češi jsou lepší v tím, že tady je střelecká komunita srovnatelná s tou Polskou, kde máš prostě taktický střelnice, vohodíš se prostě do plního vojenského gíru a jdeš si tam zaběhat. Jo, uděláš si disciplínu, postavíš si stage, dáš si nějakou barikádu, o kterou si tu zbraň učíš zapírat, vyklánění se učíš střelbu z lehu, z pohotovostního sedu, když zakopneš a potřebuješ rychle reagovat. Jo, všechno tohle tady jde, Poláci to dělají, my to děláme. V Německu jsem to neviděl, ani jsem to tam nevyhledával, protože kdo si pomyslí na Německo a má v hlavě soukromého vlastníka zbraní? Já teda ne.
Jo. V Británii, co? Tam máš zbraně klovu a na střelnice pro sportovní účely, k sebeobraně je to myšlenka neexistující. Jo. Tam, kdyby se zbránil střelnou zbraní, kterým bys odzbrojil útočníka, tak tě zavřou. To je Británie. Já nechám chvilku teďka Jirku mluvit, asi odskočím na WC. Pojď na jeho místo na chvilku. Pojď na jeho místo. Tak jo, takže já si tady sednu. Kdyby náhodou jsem mluvil moc nahlas, tak mi řekněte lidi. Pojď blíž. Tak půjdu blíž. Každopádně teď třeba... Ještě blíž. Ještě blíž? Dobře. Ještě blíž? Ještě blíž. Dobře. Tak, super. Tak. Tam je obrovský problém už jenom s těma nožema. Mám kamaráda, který se mnou chodil na školu, dostal se do Británie, ačkoliv se vyučil ve stejném oboru jako já, skončil v Tesku. A to je jaký obor? Umělecká kovařina. Že máš uměleckou kovařinu? Přímo vystudovanou. A super. Tak vlastně skončil v Tesku jako skladník. Měl tam podstatně lepší peníze, než dalo by se říct i spousta manažerů v České republice, přepočtu na naše, žil si fajn. Ale říkal, mám jeden průšvih. Šel jsem si koupit nůž do kuchyně. Obyčejnej, prostě kuchyňák. Ten nůž není ani v tom regálu. Jsou opravdu jenom makety, vystavený, neexistuje prostě ten nůž mít fyzicky tam v tom krámě, co kdyby náhodou někdo ho vzal a celý ten krám s tím vykosil. A opravdu je ta maketa, ten nůž se přinese v zabalený krabičce, není tam vystavený, nejde se vzít prostě tu krabičku, musí ho přinést zaměstnanec obchodu, ta krabička je zapečetěná a smí se otevřít až doma. Neexistuje varianta, že ten nůž, nedej bože, by si ten člověk chtěl prohlídnout, když si ho chce koupit. Jenom maketa. A není z oceli. To je ještě důležitý. Nemůžou mít ocelový nože nebo co? Keramický? Samozřejmě, mají normálně keramický, mají normálně ty ocelový, všechno tohle tam existuje. Ale je to strašně přísně řešený právě z toho jejich obrovského strachu, z toho, že ten nůž někdo použije proti lidem. To je úplně neskutečný. Je to neskutečný, je to hlavně nesmyslný, protože už jsme se o tom bavili i s Tomášem, že to je nesmyslná blbost, protože já, když budu chtít, tak si zajdu do hutních materiálů, koupím si blech a mám nůž, protože když ho ustřihnu se špičkou, tak kdo mi zabrání to použít? Promiň, mě tady spamujou. V pohodě. Mě tady spamujou sousedi, ne, víš, jak jsem scháněl to pivo akutně, když jsem zjistil, už máme pivo. Že řídíš. Tak soused se teď dostal k telefonu a už píše, že pivo má. To už ale úplně nepotřebujeme. Ale tohle, mně to přijde, já jsem to pořád bral jako hrozný hoaxy, že jo? A podobně. To tak není. No, protože o tom informujou veskrze o tom informujou jenom... No ty máš smůlu, jako ty jsi na třetí kole. Já ti hnedka pustím. Veskrze o tom informujou takový ty alternativní weby, že jo, jo, takže to člověk má tendenci považovat za fake news nebo za přehnaný zprávy. A když se pak dozví, že si nemůžeš dojít koupit kuchyňský nůž, tak je to docela úlet, ne? A třeba jsme zase v Anglii. Mám super ještě jednu storku z Německa, a to takovou, že v Německu jsou nelegální čepele na 9,5 cm. Měřej to opravdu, jsou schopní vytáhnout metr a měřit to. Dokonce motorkářem naším biker, vyloženě jenom biker. Ale to není jakoby přímo ta storka. Ta storka je taková, že když jdeš v Německu na pumpu, tak si můžeš koupit vystřelovák. Mají je tam, fyzicky tam mají vystřelovák. Ty ho nesmíš vlastnit, ale můžeš si ho na pumpě koupit. Prodej není zakázán ilegální držení, jo? Ano. Ježíši Kriste. Opravdu jsou fyzicky fotky z pump, kde jsou ty vystřelovací nože a oni ti to zabalej. Zase, do obálky prostě, na, tady to máš, nesmíš to mít u sebe. Rovnou zavolej policii, že mají někoho, kdo drží. Ideálně to asi tak funguje, ale já opravdu... Já tam za tím keřem je ten... A chytil se, máme ho. Pojďte kluci, zavřeme ho. Ne, opravdu toho bikera zavřeli na asi 2 dny. To je, fakt nechci jako kecat. To jde náhodou. Nejsem si fakt jistý tím dnem, jak dlouho to bylo, ale... Pojď, vemeš moje místo, musím mluvit hodně zblízka. Co, když se vyhlačit, taky nemáš skalibrovaný mikrofon, to nebude strašný. Ne, opravdu tam došlo k tomu, slobodný že... Slobodný občani, slobodný republiky Nogovo. Není důvod k panice. My zachvačili točku bratričkova dílna. Toto je náš Lebensraum nyní. Vysílání pokračuje. Vysílání bude pokračovat v regulérním plánu. Nyní z domova. Ubohý starý Černoch se udusil v telefonní budce. Budíš jeho památka připomínkou, že nemůžeme dělat vzduchotěsné telefonní budky. A teď si z tohohle pokračuj. Ale naprosto v pohodě. Vrátíme se k tomu bikerovi, který si chvilku poseděl vlastně v base kvůli tomu, že fyzicky měl u sebe otvírací nůž.
a policista ho zadržel po důkladný prohlídce vozidla a s tím, že ten nůž je větší než tahle ta věc, kterou spousta lidí zná, to je krabička od cigaret. A přesto to měřili, to jsem viděl. A opravdu fyzicky jsou fotky, kde ten policista drží takhle u té krabičky cigaret ten nůž a ta čepel je voma malinko, tak možná milimetr delší a za toho sebrali. Takže opravdu i za takovéhle věci sejdeme se na kožní. Tak, tak. Každopádně uděláme pak škatulata, hýbejte se, protože já si půjdu taky navštívit box hromů. Box hromů, to je dobrý. Tak. Dobrý, můžeme changeovat. Takže jdeme škatulata, hýbejte se. Jo. A teď si skali družku. Tak, hele, než jsi sem přišel. No. Tak se mě ptali na Discordu, jestli co dneska jako budeme řešit za témata a jestli to bude klasika neomarxisti, Greta a podobně. Tak jsem odepsal, hele, zeptám se ho, kdo to vlastně je, protože ho ještě neznám, a pak pojedeme klasicky neomarxisti a Greta. Takže a... se k tomu eventuálně nedostaneme, jo? Ne, se ani se dneska tomu... nechtělo nějak. Ne, já jsem se chtěl dostat k jiný věci a to je k tomu, že... podívám. To je k tomu, že jsem si všimnul v poslední době na tvých videích a obrovské množství lajků vůči dislajkům. Teď jsem viděl video, kde jsi měl... Já jsem se to odnaučil, to ti pak povím. Přijde časem. 270 lajků jsi měl jenom jeden dislike. Což mi přišlo jako úplný úlet a podle mě to znamená, že se dost uklidnily vody. A podle mě už od Gréty, to je moje zase nějaká hypotéza, kterou přednesu, Greta byla někdy v září, ten jí proslov v UN. To How Dare You bylo až už v září? Jo, je to bylo možný, to že to je už tak dlouho? Září. Tak to se docela dlouho držel ten mím. Jestli někdy na konci září něco takového, nejpozději jsem začal. Máš pravdu, protože to jsme byli ještě na starý dílně. A začali jsme stěhovat v listopadu. Mě zakázali 24. listopadu. Prosím, jo, ty jsi byl odlidněn nějak takže, toho času. Takže ten maximální hype je jí. No a pak podle mě od té doby jako lidi začali dávat trošku ruce pryč. A teď je jako obrovský klid. Jo. I u mě množství nějakých přilepených úchylů, co by mi psalo, úplně minimální. Ale tak zároveň u mě je to... Ale jako, máš svoje oblíbence určitě. Je to pár jo, jednotlivci, ale u mě je to i tím, že ta tvorba samozřejmě ustala a tak dále. Ale i u tebe si všímám velkého množství, že k tobě už chodí spíš lidi, kteří tě mají rádi nebo mají rádi tu tvorbu, než lidi, kteří tam jdou jako svlažit tu žáhu a vysvětlit ti, proč to nemáš dělat, proč nejsi dobrý člověk. Pracovat, co? Nebo samozřejmě přišel konec studentských let. No. Já nevím, tam je všechno možný. Já si nebudu jako opovážit dělat nějaký finální názor na tohleto, protože to by bylo fakt theory crafting pro mě. No ne, jaký máš pocit, že je aktuální stav komunity a prostoru? A ještě, když do toho vezmeme nový pravidla YouTube. Z minulého roku vyhořenej dost. Jo, můžu říct, že je to opravdu 8 let, bude to 9. rok a v 2021 budu dělat nějaký 10-letý celebration a musím schrábnout Radka, Majka, možná i Řízka na to, aby jsme udělali nějaký big party. Ale po těch 8 letech, tyjo, čím dál víc se dostávám já, do té fáze říkám, já už to nechci dělat. A to třeba před rokem jsem si říkal, tyhle, tohle nikdy nepřestanu dělat, jo. Vím, že pak přišla ta perioda vyhoření, sám jsem to i psal na Facebook, že tyhle, teď mě to tak nehorázně séře, že to prostě dělat nechci. Jo. Já nevím. To usazení těch lidí, že už si tolik nestěžujou, taková mimovatelná odpověď by na to byla, tak už jsem je zabanoval všechny. Takový okamurovský přístup k věci, jo. Protože... Ty můžeš zabanovat z tvýho obsahu, nebo jenom z komentářů, nebo? Já a 7 mých adminů, takže já ti nedokážu říct přesně. Ale dislike tomu můžou dát. Dislike tomu, jo, to můžou, to je fakt. Jo. Jako ratio to neovládnu nijak, pokud bych to nevypnul a to vypínat nebudu, protože to podporuje traffic videa, že jo. To je taková dosahová sebevražda, co bych udělal, kdybych vypnul komentáře napevno. A už jsem si to vyzkoušel tak, taky jsem to měl periody inspirovaný právě touto biskutem, že jsem vypnul komentáře, protože jsem neměl chuť to číst, protože že jo, měl jsem takový, tak říkajíc, outspoken názory na některé herní tituly, vždycky v konkrétních herních titulech. Jo. Mm-hmm. Nikdy nebyl čas, kdyby vyloženě jsem řekl v politickém diskurzu něco, za co by mě lidi totálně zdupali. Jo. Nejblíž jsem tomu byl, když jsem hodně hrubě kritizoval Skauta kvůli Lucii Myslíkový. Řekli, že to by Skaut nikdy neudělal, není možný, že by Skaut podporoval Antifu, co se z ní vyklubalo, že? Greténistka s tím jejím
Nechci nevím, říct. Kde je scout, nevím, kde je ta myslíková. Znáš Antifa scoutku z Brna? Nevím si takovou českou verzi Gréty, ale nic neumí. Respektive nemá takový finanční backing od svých rodičů, aby byla jako Greta, takhle to řeknu. Nestojí rodičům za to postavit jí před nějakou instituci. A... No, neznám bohužel to. Perhaps. No, určitě zná. Jo, tak taky se nechali jako v několika tiskách jsem čet jejich výlevy, nějaký rozhovory byly. Já jsem srovnal s Gretou, je to úplně stejný garbage. Jo, alarmismus maximální úrovně, scientifický popsání věci na úrovni, postřelený veverky, nic prostě. Věci říkají A, psali to na české televizi a já tak jsem tady od toho, já jediný, co dokážu, protože nemám žádnou praktickou schopnost, jak tomu jako pomoct, tak jediný, co můžu dělat, je být aktivistka. Jo, tam jsem dostal asi nejvíc dupánu, protože lidi, já mám vyšší věkovou kategorii lidí, co mě sledují a mají svoje děti a mají je u skautu, tak mě tam jako trošku ponadávali za to, že se opírám do skauta a říkám, no takhle to prostě je. Skautí měla skautskou uniformu během toho výstupu, reprezentovala skauta během toho výstupu, měla pod kolenky white power, v obráceně, good night, white pride, no. GNVP, to je politický vyjádření, že jo. Měla GNVP a měla ještě samozřejmě, že jo, vlaječku červeno-černou. Čili anarchokomunistickou. Takže tam jako není moc co k tomu porovnat, jo, protože tohle to je stejná pakáž. No. Ale jsme u neomarxistů. Víš, jak jsi do toho zatak? Teď jsem si to uvědomil. A jak jsem si říkal, že ten den byl pěkný, nebyl vůbec pěkný. A seš tam? No, no ne, Jan, ty jsi dělal teď regresivní zprávy na... Na Jolandu. No to jo, ale předtím byli... Hodně už je někde. Předtím byli na Green New Deal. A Evropský Green New Deal. A... To jsem možná dal i v té jedné epizodě, možná ne, je to týden dva. Já jsem byl tak nadšený, že z toho klimatu uteču pryč po tom, co Greta prostě vyšuměla a už se o ní nikdo nechce bavit, jenomže pak Evropská komise řekla, no tak si uděláme Alexandry Ocasio-Cortez light verzi pro Evropu. Evidentně tomu nikdo neuteče. Oni to vážně hodlají udělat tím způsobem, jako jsem to tenkrát popisoval já. Znamená, že opravdu hodlají udělat nějakou investiční banku evropskou a to sypat, bylo a sypat do zelených projektů. To bude tunel, že se solární panely, solární baroni vedle toho nebudou rovnat. A to je kolem 1 bilionu korun tunel solární energie. Předtím byla samozřejmě a pořád je řepka olejka a celkově asi příměsi. To bude takovej průser. Já jsem věřil, že ten reálný deal Evropské unie nebude s tím Green New Dealem for Europe, který jako vzešel vodník ať ze strany mít moc společného. Ve skutečnosti to fakt chtějí realizovat a budeme tady mít zase takovou alespoň z té zelené části centrálně řízenou ekonomiku. No, no to už je rudý až jak moje kravata, takže... A těž se kolik z toho vymyslí, že první, kdo se toho ujme, bude samozřejmě budou korporace typu Agrofert, který okamžitě řeknou, OK, tak tady jsou připraveny desítky miliard evropských nově načištěných eur do zelených projektů, tak koukejte připravit tým 10 projektových manažerů, ať připraví okamžitě 100 projektů do příštích 5 let. Ať ty dotace práce, dostaneme, práce že jo? Se rovná nic, abstrakt, zase šílený, peníze se utopí, někdo se namastí, my budeme na tom škodný. A to je to samé jak bio, že jo? To bude úplně to samé. Budou to ty samé projekty, jenom budou splňovat nějaký to minimum, aby to bylo zelený. To je celý. Jo? Tak, jo, a to zadotuje Evropská unie, to bude to samé. Ale trh je nepotřebuje, takže jsou uměle vyvolaný. Jo? Evropská unie pak vyndá ven, že snížila emise o tolik, což je totální lež, jako celkový měření emisí považuji za dost problematickou záležitost. Já to autě řeknu takhle, dokud se za tebou netáhne černý mrak, je mi jedno, kolik to vyplive ven, protože je to takový, jo, pokud netáhneš jako Golf, co projel z STKčku prostě se smokescreenem v té 1.9, jak je to legendární, že to prostě hulí jak vlak do Bradavic, tak mi to je úplně jedno. Tady jde o to, aby ve městě prostě nebyly začouzený ulice a lidi prostě při průjezdu auto nechcípali, jo? Takzvaný selský řešení problému, jo? Aby prostě kytky u silnic neumíraly, jo? Aby no, to máš, prostě... Ne, pozor, promiň, to je problém a solution. To je jako třeba moje nastavení hlavy. A pokud máš problém, ideology, politics... No, a už jo? Jsme v sítnici. A nejlepší to je... To jsem chtěl říct. A ty jsi to tam zmiňoval hned několikrát. Já jsem to říkal, no, protože my jedeme v cyklice.
Jedeme normálně v geografické cyklice. Já jsem tak zvědavej, jak tyhle všichni alarmisti budou vřeštit, až přijde k cyklu, kdy se začne ochlazovat zase. To já jsem říkal, první věc, co mě napadla hnedka z patra, byla, ty se budou tak plácat po rameni, jak všechno úžasně zvládli, jak jsme prostě ochladili planetu. Pičovina. Ochladili jsme planetu. Jenom ta fráze, když ji říkám, mi dělá špatně. Ochladili jsme planetu. Jo, kdy to bylo? V 70. letech strašili s novou dobou ledovou, nějak tak to bylo, viď? Jo, tam byl pokles těch teplot. No. Oni teďko nedělají ty, vždycky máš ten graf toho zvedání se teplot za posledních 100 let a oni vždycky dávají to logo nějaký organizace přes tu oblast toho ochlazení nebo mírného ochlazení, aby to nerušilo ten feel, že jde vážně do tujího. Ale ty si, mně se líbilo, jak si to pojmenoval, jsi říkal, žádná klimatická krize není. A to je vyjádření, který jsem já nikdy neřekl. Já vždycky říkám jako ty lokální krize. Jo? Jako amazonský pralesy hořejí, ano. Oproti loňskému roku hořel o něco víc, ale jinak to, hořel jako vždycky. A část toho je Růčo. Problém byl, že tam je nějaký pravicový konzervativní prezident, tak tentokrát hořejí nejvíc v historii. Tomu jo? Se říká right wing man bad. pan ďábel Bolsonaro. Ale... Až přijde dekáda, kdy bude zase pršet, budou tady na houby léta, jo? Protože... A až se zase vrátíme k tomu, že na Štědrý den bude prostě bílo, na to se těším tak trošku. Já se na to taky trošku těším. Na druhou stranu dnešní projížďka skoro na začátku února po naprosto suchých silnicích, úplná spokojenost. Je to takový war breaking. Je to takový, jo, ty léta jsou tady nádherný. Já jsem si taky říkal, že letos bychom na zimáky nemuseli přezouvat. Jo, léta jsou tady úplně nádherný. Dobře, letos nebylo tak pěkný. Loni bylo úžasný, neskutečný, nebyl důvod. Loni jsem driftoval, to si pamatuju. To jsem s Bavorákem lítal do Sázavy, když jsem jel na koncert, to bylo hashtag footbokem. Jako. Já si nejsem úplně jistý, jestli budu jednou dětem vyprávět o tom, že jsme mívali bílý Vánoce, nebo jim budu právě říkat, hele, tenkrát tady bylo období. No, když si s nimi počkáš na, dejme tomu tak 2026, tak už budeš mít bílý Vánoce. Protože mně přijde, že opravdu to. Třeba možná přestřel, bude to dřív. Ta konverzace je prostě a jednoduše aktuálním počasím řízená. To je celý. Lidi podléhají tomu pocitu a v tu chvíli čtou ty zprávy a chtějí ty informace dostávat. Jo? A proto máš šokovou úroveň všech headlineů. Jo? Člověk, respektive já to řeknu, mediální člověk, ten nahoře, spolíhá na to, že 70 až 99% lidí ti ten článek nepřečte a budu se řídit jenom headlinem. Dankeschön. A headline hovoří jasně. Planeta se otepluje. Ledovce nás utopí. A ono je teplo. Ne? O můj bože, ono je opravdu teplo. Oni mají opravdu pravdu. Je to šílený. Británie se utopí. Postavte zeď kolem Británie. Izolujte ostrov. Taky jsem to slyšel tyhle argumenty. Mein Gott in Himmel. A teď je otázka. A mě posílal nedávno někdo a zase na Discordu. Protože na Facebooku už mi nikdo nic nepošle, tak mi posílal útržek rozhovoru anarchokapitalisty Urzy s Rotou. Měli setkání na svobodném... To je starý. Tak pár měsíců, jestli. Oni měli zase meeting? Aha, nevím, že se setkají předtím. A tam byla část, kdy se Rota poprvé asi ve svém životě setkal s někým, kdo jako tohle měření teplot vůbec neuznává, a to je Urza. A ten tam krásně několik minut, což je ta jeho neskutečná vlastnost, že opravdu dokáže logickou konstrukci postavit. Ne politickou, ty stavíš politickou konstrukci. On staví za pochodu logickou konstrukci. A spolíhá na to, že ho přitom nepřerušíš. Ne? O tom, protože na to ten skill prostě třeba já vůbec nemám. A přitom mu vysvětloval, jak jako to měření teplot v rámci 100 let je absolutně... irelevantní v rámci, jo, oni často promítají těch 800 tisíc let. Naprostá pravda. A pak Rota zkoušel nějak jako kontrovat a tam mě to hodně pobavilo, protože on samozřejmě nemohl ztratit tvář, on je ten obhájce, on se do mě hodně pouštěl za to, že jsem jako nějak tu Grétu kritizoval, dělal jsem nějaký Stromena a tak dále. A má o mě asi dohromady 35 minut videí. No, videí, si na tobě vydělat, no. Ale já nevím, jo? Tak to je dobře. To je nejhorší, že já se s Martinem znám osobně, to sice strašně leco jsme se naposled viděli a já mám vědu rád, čili automaticky jsem k němu měl instantní sympatie, že jo? No ale tak, mluvil tak dlouho,
aby, já jsem teda nedokoukal ten ústřížek, ale mluvil tak dlouho, aby jako zamluvil, že vlastně na to nemá moc co říct. Jo. Hádám, že tam mluvil o nějakým vyšším principu, o tom, že stejně, to už mu vkládám. Vyšší princip tě nemusí zajímat, protože až se bude řešit vyšší princip, tak lidstvo stejně bude technologicky na úrovni tak, aby jsme stavili habitat ve vesmíru. Takže nám nějaká planeta může být utrhnutá. Kežby, já jsem ten typ člověka, který uznávám princip rezervací, že se zachovávají určitý rezervace a princip nějaký přirozený ekologie, kdy člověk si nechce vyloženě srát pod nohy. Jo, nerad pak chodíš ve svých srátkách. Já to zopakuju primitivní formou. Držme tu planetu v konzistentním stavu, dokud to jde. Víme, že přestane existovat. Slunce vyhasne za šílenou dobu, planeta skolabuje za dobu, bude z nás Mars jednou efektivně. Buďme takový technologicky zdatní a já to řeknu to ošklivé slovo progresivní ve vědě, aby nám ta rasa přežila a dostali jsme se do vesmíru tak, aby jsme byli sebe schopní živit z hlubokého vesmíru. Co znamená, budeme mít syntetické potraviny, to je nevyhnutelný. Dneska o tom taky nechci slyšet, ale budou syntetické od potraviny. Bude syntetické prodlužování života, budeme prostě umět, jsme tvorové na bázi uhlíku. To ne, nám neupřeš, jo? Což asi Greta nikdy nepřežije, že je stvořená jako z velké části z COčka, teda z uhlíku. Já to zkusím trošku upřesnit. Za mě je priorita a vždycky byla a bude v přežití člověka. A proto jsem schopný obětovat kdeco. Jo, mě mrzí, když jako umírá strom, třeba mě tady na zahradě, když se nechytne. Jasně. Ale mrzí mě ty do té úrovně, že dobře jako zlomím a spálím a seženu si další a budu se snažit, aby zahrada kolem mě zkvétala, ale až je to nějaká třetí, čtvrtá priorita vedle lidského života mýho, lidských životů mýho okolí a lidských životů celkově. Jasně, hierarchální přístup, který perfektně logicky z tvýho pohledu. Tak. A z mýho pohledu tedy je důležitý, aby se v našem okolí nevyskytovaly nebezpečné nemoci, koronavirus a podobně, aby se kolem nás nevyskytovala... Myslíš kung flu? To ještě neslyšel. Aby se kolem nás nevyskytovala nebezpečná zvířata, pokud tak, aby byla... A pokud se vyskytne nebezpečný zvíře, abys měl prostředky, jak se ho zbavit? Už jsme zase u zbraní, mluvil jsem o stromech. A ty už zase střílíš, vole. Pokud se tady vyskytují zvířata, která mohou ohrožovat člověka na životě, tak je mít možnost nějakým způsobem ovlivňovat jejich množství, nebo je sledovat, nebo limitovat oblasti, ve kterých se pohybují. Jo? Jako jo, absolutně volně běhající medvědi jsou pro mě opravdu poslední věc, co v životě chci. Nemám vůbec žádný problém s totální kontrolou nad touhle planetou. My jsme ultimátní rasa na této planetě a nechtějí nějaký hypízáky, aby břečili na tom, že zabijeme nějaký živočišný druh, když je přemnožený. To musí být. Tak, tak. A nejenom přemnožený, který se stal hazardem pro žití a tak. Je tady samozřejmě ten jako dobrý point a to je, že není jako třeba ovládat přírodu, když to není akutní, to znamená, není potřeba zrušit tady ten krásný les jenom kvůli tomu, že to nějaký jeden podnikatel chce a neslouží to nějaký potřebě celý společnosti, jako chápu ten argument. Na druhou stranu, přesně jak jsme se tady teď řekli, a planetu beru jako nějaký souhrn zdrojů, ideálně ať je umíme obnovovat, ať umíme udělat recyklační ekonomiku, ať umíme i čistit vodu, kterou vracíme zpátky do přírody a tak dále, recyklovat. Tak. Recyklace funguje, jde to. To je nejlepší. Prodloužíš tím životy planety, jasně, stopro. Ale ať máme čas z ní vypadnout. Lidi budou vždycky sarančata, jo? Vždycky sežereme všechno. Ale musíme se technologicky dostat na úroveň, kdy budeme moct udělat ten sarančí přelet z jiného pole. Naše pole je terra latinsky, země. Nic víc neumíme. Alpha Centauri nevíme, jak se tam dostat. A nevíme, jestli ta planeta je obydlitelná. Ano, zaběhl jsem do galaktického lore, prostě potenciálně obydlitelných planet. Mars pro nás pravděpodobně nic nedrží, pokud tam není nějaký skrytý nerostný bohatství, o kterým nevíme. To by bylo něco super. Jasně, objevovat nový kovy, objevovat nový materiály na stavbu nových věcí. Perfektum. Ale zatím jsme stvrdli na téhle planetě, vydrží nám 500 tisíc let. To je slušnej, to je nejhrubší odhad. Nějakým habitatelným jako prostředí, jo? Dokud nás slunce nesejme. Hodně a řekněme, že jako lidi potřebujeme minimálně pár set let, aby jsme se dostali alespoň do vesmírných stanic. Jinými slovy, to je mikroskopický čas, takže jsme relativně v pohodě, dokud se nepozabijeme navzájem. No. Jo? A pak se dostáváme do problému člověka a jeho kmene. Můj kmen je lepší než tvůj kmen.
Dobře, ale ten tady byl od nepaměti. A to je moje video o anarchokapitalistech právě. Ty videa se zabývají tím, jak jsme vlastně, tím, jak se zrychluje komunikace mezi lidskými společenstvími, ať už to byly tlupy, jednotlivci, následně tlupy, řekněme, pak vesnice, pak města, pak státy, pak aliance, pak kontinenty a teď už jsme v podstatě postglobalistickým stavu s tím, že jasně nesjednocujeme celou zemi pod jednu ultimátní vládu a la Heinlein jako Spojená federace, jo? No dobře, Spojená občanská federace, což je možná jednu naše budoucnost, což já říkám, OK, ale chci svobodu v tomhle, chci vzdělání v tomhle, chci mít svůj osobní majetek, chci si žít podle svého stylu a nechci, aby lidstvo dosáhlo té fáze, kdy bude tak kontrolovaný, že nebude znát způsob, jak žít jinak. Jo, nechci se dostat do Blade Runneru, ne do Blade Runneru, sorry, nechci, Equilibrium, jedna věc, to, co jsem chtěl říct, je Demolition Man. Což je parodicky vzato, ale... No, to je geniální dílo, no. Opravdu, geniální, no. To je... Až je to nechutný, jak je geniální to dílo, ale promiň, abych se k tomu vrátil. Jen jsem chtěl říct, že být konzervativec pro mě, když já se o tom bavím hodně často, neznamená odmítat spolupráci na mezinárodní úrovni a odmítání mezinárodních institucí. Tak to vůbec není. Ve skutečnosti, já jsem člověk, který když se podívá do minulosti, tak dneska už nenajdeš konzervativce, který by říkal, každá vesnice by měla být samospráva úplně, naprosto suverénní vesnice. A ty vesnice mezi sebou budou svobodně komunikovat. To se vracíme do takového divného feudalismu v podstatě. No nemusí to být feudalismus, protože může tam fungovat normálně tady ten socialistický nějaký kapitalismus. Tahle malá samospráva, to v podstatě... Dobře, to... tak zrychlila se komunikace, tak máme státní celky. No a teď tady máme lidi, kteří říkají, máme být absolutně suverénní a soběstační, a máme si o všem rozhodovat sami. A nemáme přicházet na žádný kompromisy s ostatními zeměmi. A já s ním nesouhlasím. Já nejsem člověk, který řve, vypadněme z Evropské unie, protože je to podle mě jednoduše krok zpátky. Není to krok dopředu, je to krok zpátky. Já jenom říkám, že přílišná integrace a ideologická integrace, tedy přístup, ne problém a řešení, ale problém, ideologie a růžové brýle a můj sen, jaký by měl svět být, a pak následně navrhovaný politiky, jak to řešit, a pak teprve někde řešení, je nefunkční. A podle mě je krásným příkladem například Jugoslávie, tedy uměle ideologicky... Ano, slovanský stát. Ideologicky vyhnaná multinárodní nějaká integrita, nějaké uskupení, který se rozpadlo ve chvíli, kdy přestaly ty podmínky být ideální. A já se jenom bojím, že Evropská unie se blíží do stejného stavu, kdy jsou tady lidé a politici, kteří dělají takovou tu typickou věc, kterou politici dělají, a to je, že... Ve chvíli, kdy mají vnitřní problémy, typicky příkladem může být Emmanuel Macron, mají vnitřní problémy ve své zemi, tak se orientují na mezinárodní záležitosti. Žlutý vesty pořád pokračují, jenom se o tom nemluví, pořád se to děje. Jo? Kdy jsi naposledy viděl článek o žlutých vestách, že rebelujou? Teďko někdo psal, že je ohrozí koronavirus. Já myslím, že ohrozí místní policie. Víc než koronavirus. Pravděpodobně. Jo, to máš ten typický příklad té Argentiny, když šla po Falklandech, že jo, za železný lady, tak je, že tomu argentinskému prezidentovi, nevím, jak se jmenoval, šlo o to, že měl hodně vnitřních problémů, tak potřeboval nějaký nový zdroj přesměrovat ten fokus toho obyvatelstva a přesměroval ho na ty Falklandy. Las Malvinas, no, to pamatuju. Je to takovou typickou záležitost, ale já se bojím toho, že vnitřní rozpory například zemí, jako jsou právě Německo, Itálie, Švédsko, Francie nebo Španělsko můžou vést k tomu, že ty politici se budou realizovat v těch mezinárodních, těch vyšších kruzích, v tom, že budou tlačit tu integraci, přehlasujou nás, naženou nás do mezinárodního uskupení. Za 30 let ode dneška tady bude nějaká další evropská válka, potom co to tady celý bouchne, celá ta Evropská unie se rozpadne. A to je nechutnost, to bych nerad. Rád bych zpomalil v klidu, jo, ne, žádný Green New Deal tady dělat nebudeme. Česká republika se rozhodne sama, jestli bude součástí, jestli bude vyhlašovat uhlíkovou neutralitu, jestli bude investovat desítky miliard korun nebo stovky miliard korun do nějakých uhlíkově neutrálních investic. No. A ne, a jsou tady lidé, kteří ti řeknou, ne, vy Češi to nedokážete, tohle musí přijít zhora, tohle musí přijít od Unie, Sajus sovětský, a jsme tam zase, kde jsme byli. Já mi to jasný, no. No zase centrálně plánovaná ekonomika, protože jenom ta dokáže zabránit tomu zlu, dřív to byl nějaký holodomor,
hlodomor, teď je to nějaký uhlíkomor. Jo? Uhlíkomor, ano. Potřebuješ lidi, teda. Ne. Scapegoat je vždycky důvod. Potřeba. Jak už tady vlastně padlo, tak ten strom, na který ho musíš utočit. Tak. Packovací panák, který si musíš najít. Neviditelný, každý vydechovaný, každý je vinný. Za CO2 je zodpovědný každý člověk. A koronavirus je jediné řešení. To je vlastně to je... test. Ne, to už jsme v podstatě v té droze, co si dávali v Equilibriu. Co je člověk? Bestie emocionální. My se musíme zbavit našich emocí, jinak nejsme schopni jako kolektiv fungovat. Jo, zkus najít přepis scénáře Equilibria. Ctrl F a místo emocí a citů nahrať CO2. A máme Gretu. Co jsem to chtěl říct po tom tvým monologu. Národní stát, což je v podstatě ten základ toho našeho vývoje z historie, z těch našich kmenů, z městských států, samosprávy a tak dále do dneška. To je věc, kterou si dneska spousta lidí nepřeje zachovávat. Mohl jsi to vidět na projevech Guy Verhofstada, nebo jak on se to Guy Verhofstadt, jak se toto jeho jméno. Já ty jména radši nevyslovuju. Já jsem chtěl přejít právě k tomu, že on by si strašně přál, ale on nad tím nepřemýšlí, že ale napsal na to knížku. The United States of Europe. On si myslí, že se staneme federací. Aniž by se na chvíli zamyslel nad tím, jak můžou Spojené státy americký, na kterých je to čistě založený, že jsou federální vláda s 50 státama, který mají do jistý míry svoji samosprávu, jak můžou fungovat. Kolik kultur máš jenom ve středočeském kraji versus celý Spojený státy? Z čeho vznikly Spojené státy? Angličani, Portugalci, do jistý míry, Španělé, hodně Španělé, Francouzi a místní, když to řekneme. A ty místní měli samozřejmě tunu svých vlastních kultur. Irokézové, Komančové, Apači, jasně, jasně, všechno tohle to bychom mohli zmínit. To, co všechno měl během koloniálního věku do 20. století v US, najdeš v miniaturním měřítku v Evropě v nespočetně malém měřítku. Vem si, Pražáci versus Brňáci, když to takhle vezmu. Jasně, v Americe si dělají všichni prdel z Floridy. Jo, to je něco jiného, ale vem si, jak se změní způsob žití, když přijedeš z náhodné město z Jičína do Olomouce. Tak bys byl někde jinde. A je to důležitý? Individualismus je sakra důležitý. Je něco takový důležitý? Jako to, že se týpek z Oklahomy odlišuje od týpka z Maineu, nebo já nevím, z New Yorku, z Chicaga. A je to důležitý v rámci toho, jestli může být federativní stát nad tím postavený? Podle mě vůbec nemusí, ale Amerika je přece vybudovaná na tom, že ten federální stát, to trvalo dlouho, než měl vůbec společnou armádu a než byl vůbec schopný kontrolovat, co se na jednotlivých územích těch federativních republik děje. Já řekl jednu vošklivou věc, proč to všechno funguje. A to tady nechceš právě, protože jsi to už zmínil. Jak vznikly Spojené státy americké? Že se spojil lepidlem. Masivní fuck-off válka. Ano, ale... A ne jedna, jo, když si vezmeme, jak vznikly opravdu ty finální státy, jo, 19. století by mohlo vyprávět. Jo, 1861 až 1865. Tam jde o to, že je vždycky jeden režim a ten jeden režim proti tomu druhému stojí a jeden z nich vyhrál vždycky. A pořídil si ten druhý. Dobře, ale dobře, to chápu, ale řekněme, že v Evropě jsou všechny režimy relativně stejný a proto už v Unii jsou. Ale nebyl ten rozdíl v tom, že já argumentuju tím, že v Americe nebyla žádná tradice silného státu. Proto tamní federace byla vlastně něco, co je dneska pro nás OSN. Velmi, a jako přeháním, já nejsem historik, jo. Nezasahovala tolik... Nezmínili jsme jednu kritickou věc, kterou jsem chtěl zmínit. Tu ultimátní podmínku, krom všech ostatních politických machinací, která umožnila, aby vznikla tato masivní věc, kterou známe jako Spojené státy americký. Ten federální komplex je věc, kterou, kdyby měla Evropská unie, tak mi nevadí, že federalizuje. A to je The Constitution of the United States of America. Mít tohle, tak mi federalizace nevadí. Mít napsaný dokument, který se nesmí za žádnou cenu porušit.
a jdeš na pranýř. A o kterým se hádají každý den, o který amici bojují každý den. Stokrát, jenom na Twitteru, každý prezidentský kandidát zopakuje nějaký konkrétní dodatek ústavy. Samozřejmě, dá se to politizovat, dá se to překrucovat, samozřejmě. Kdo umí volně interpretovat, proto je lidstvo nestabilní orgán ve všem, jo, proto vždycky budou války. Kdo říkal ve svých knížek, že v 21. století už nebudou války? Ha! Nevím. Já taky z Lavině nevím, jestli, ale pravděpodobně nějaký romantický autor z Francie určitě něco takového psal. Voltaire to nebyl. Dobře, no. Myslíš si, že Evropská unie nedokáže zajistit svobody? No moc jim to nejde teda. Když mi chtějí sebrat auto, který tě baví, chtějí ti sebrat zbraně, který tě baví, chtějí ti říct, čím máš topit v baráku, jaký máš mít kamna. To už říkaj. Prej už nebudou dávat stavební povolení na elektrokotle. Japato? Jo, to já nevím, no. Já mám čerpadlo, takže já už samozřejmě stavební nový proč povolení nepotřebuji. Proč bylo naprosto OK v 19. století mít Londýn, který má atmosféru jak Ostrava samotná, Londýn? Ach, nebylo to úplně OK, že jo, nebyli úplně šťastný, jo. Nebyli, ale dostali se z toho logickým řešením, prostě automatizace výroby, přechod na jiný paliva. Elektrokotle a nevím, tuhý paliva ty taky asi půjdou, no. No, ale to byl přirozený vývoj, ale zjistili jsme, že to je efektivnější. Do jistý míry samozřejmě. Ne všechno je efektivnější, ale zase si řekneš, OK, tak tohle to kompletně nezdupe estetiku mýho města. Něco je dobrý, ale něco prostě hele, když Jirka promluvil, vezmeme to naprosto jednoduše. My máme řemeslo, které se nezměnilo po dobu... Tak dejme tomu 3-4 tisíce let. 4 000 let. Samozřejmě přidali se nějaký... Jasně, přidali se stroje, přidali se nástroje, ale děláme furt to samý. Přijdem, zatopíme, hulíme a boucháme. No a teďkon tam budete mít jedno, takovou... Jedno, jestli boucháš strojem, my boucháme rukama, protože nemáme stroje, že jo? Elektrickou spirálu tam budete mít? To je taková věc, která třeba ještě v plenkách, indukční ohřev, není třeba dobré, ale samozřejmě jo, jsou už vymyšlené věci jako plynový výhně, podobné věci, samozřejmě. Spousta lidí to užívá, ale, je tam to velký ale. No. Oni věděli, proč to dělají na tom. Mm-hmm. Jo, a já zase si řeknu, hele, my dělám sakra, plynová výheň, das ist limited, jo, hned si řekneš, takhle, to je omezený zdroj, ha, jo, dobrý, no, za tisíc mých lifetimeů to nevypotřebuje. Dobře, ale po vás ještě nikdo nejde, že jo, ještě nikdo nepřišel. Ha, jako... víš proč, protože kolik je uměleckých kovářů v České republice právě zhruba? No, hele, i s těma strojníma, protože samozřejmě nejsou ostatná kategorie, tak na celý středočeský kraj a Prahu, co jsem se koukal poslední, tak asi stovka necela. Stovka? S tím, že ale jsou tam započítaný i vlastně strojní kováři, což znamená chlapi, který opravují mašiny typu traktory a podobně, že prostě třeba dělají nástavce na rydla a podobně. No a pak tady máš ještě specialisty, jako jsou podkováři, který jsou super, super raritní v Čechách. Říkal si, že jich co, hrstka jich jezdí po celé republice a celý živobytí mají postavit na tom, že se věnují koním. No, tak na vás snad klimatická tíseň nedopadne, no. No a hulíme víc než Šangaj, jako jo. Ale dožijeme, ale je tam obrovský průšvih právě, jak říkáš, s tím, že ti diktují, s čím můžeš, nemůžeš topit, tak s tím přichází už to, že můžeš, nemůžeš se napalit, že už jenom tohle stát. Jo, tyhle ty regulace, tyhle ty nápady, víš, fajn, víš, jestli bude uhlí na povolenky, tak to bude blbý, ale to jsme ještě hodně daleko. Čím si topila celá Evropa v 15. století? Uhlí dřevo, jenom dřevo. Dřevěný uhlí obecně. Jak si uděláš dřevěný uhlí? Kolem řeky postavíš tábor a spaluješ tam stromy. A to je uhlíku, pane. Dobře, a to se bavíme o úplně jiném množství obyvatel, že jo. Já nevím, neznám populační exploze Evropy. Samozřejmě, že lidstvo... Levičák ti dneska řekne, neměj děti, protože jsme přemnožený. Pojď. To je nechutný. To je jako, promiň, já nebudu uznávat politiky na základě toho, že v Nigeru neumějí používat. Že v 30-letý válce vymřelo kolik procent evropské populace a jsme tady furt. Tam bylo strašné číslo, tam bylo možná i 30%, ale nechci tak jako děsit. To jako brát, právě to je ta globalizace myšlení, jo? Když přemýšlíš globálně během pár let. To si narazil na velmi dobrý problém, to je ta globalizace myšlení, kdy ty přemýšlíš nad sebou, jako nad globálním občanem. A tady, to jestli použiješ ty PET lahev,
A přemýšlíš v kontextu lidí v Bangladeši, který je házejí do řeky a končí někde na ostrovech tam, jo? To je shit, jo? To nechci třeba. Já například, důvod, proč mi vadí PET lahev, mě osobně, a nevadí mi moc, je ten, že ji recykluju a 50% toho recyklátu jde někam na skládku, protože neumíme recyklovat. My jako občani velmi dobře recyklujeme, jako prostě plasty nepálím, jo? A ani neházím do směsního, naučil jsem se je házet do žlutých kontejnerů. My je stejně nerecyklujeme, takže je to stejný, jako kdybych jeden dal do recyklátu a druhý spálil nebo hodil někam na zem. Je to úplně to samé. A to mě trápí. Mě je úplně lhostejný ve chvíli, kdy já používám plastový brčko. Mě je úplně lhostejný, že Číňani neumějí, nebo Indové, nebo lidi Číňani, z Vietnamu, Indové, to jsou takový ty primární příklady. Že to házejí do řeky, to je problém tamní oblasti a nemá, vůbec to nevztahuju na sebe a necítím tedy vinu za to, že Číňani používají plasty jinak. Jo? To je prostě přijmutí viny za ostatní obyvatele téhle planety. To si řekl naprosto perfektně, protože já kurva nebudu snižovat svoji životní úroveň na základě někoho, kdo žije o půl planety vedle. Tak, naopak, jenom bych rád jako ze svého vlastního nitra... Já si chci jezdit s vysokoobsahovým motorem, protože já s tím nic neudělám. A dalších milion lidí s tím nic neudělá, i kdyby měli 5-7 Hemi, každý Dodge Rama a jezdili si s tím. Nevyprdíme za 10 let tolik, co za týden 1/4 v Číně. Je to tak? No. To jsou fakta, ale ideologicky to nesedí. Protože v tu chvíli jsi součástí nějakého masového strachu, nevyvoláváš tu paniku, která vede k nějakému tedy souhlasu s tím dát miliardy z tvých daní na projekty, o kterých nerozhodnou lidský potřeby, ale opět rozhodne o nich daná ideologie. Uhlíkově neutrální Evropa 2050 je brutální sousloví a brutální věta jako taková. Jo? No nesmysl. Jako, ideologie dokáže mnohé. Ty ignorujme Čínu. Pokud někdo chce prosadit uhlíkově neutrální Evropu do 2050, to znamená, že během našeho produktivního života, a sorry, 2020, mně teď bude 30, tak to, jo, to je můj produktivní život, strávím v době omezování evropské produkce a limitování toho, co je jako člověk evropský schopen dokázat a kam se je schopen dostat. Což je pro Čecha, který přichází po sametové revoluci, vyrost, teď je v produktivním věku a rád by tady zažil to, že předeženeme to Německo. Dost špatná zpráva. Jo? Já si nepamatuju, že by někdo tohle tvrdil amíkům ve zlatých letech. A já si myslím, že i my bychom si mohli zasloužit po tom, co jsme si prožili, mezi tady těma kreténama, mezi Němcema a Rusákama, jo? Co si pořád potřebovali něco dokazovat evidentně, tak... Že bychom si mohli možná zasloužit taky svůj zlatý věk, kdy se budeme zaměřovat na naše bohatství. Jo? Přitom, že ho tady ještě pořádně máme. Přitom ještě k tomu, jak je krásně vyvinutá naše společnost, že už dneska nemusíme přitom kurvit životní prostředí, což dělali socani, komanči, že tu produkci nadřezovali životnímu prostředí, což já už nechci. Už jsem člověk environmentalistický částečně. Umím recyklovat, chci recyklovat, nechci všechno pálit v pohodě, uvědomuji si svoji odpovědnost nějakým způsobem, ale chci, aby tady ten národ měl ten zlatý věk, aby jsme si užili to bohatství. A ne, jsou tady zase ze západu hlasy, že my si ho jako nezasloužíme, protože jdeme pozdě, protože my si ho užili, přehnali to asi měli moc velkou uhlíkovou stopu a teď říkají, OK, hele, ten zlatý věk už znova nebude, teď budeme myslet na tu planetu, ale já říkám, ne, my si ho ještě zasloužíme. Už jen za ten Mnichov vyzmrdí. To je prostě... OK, no tak tenhle argument ti nemám jak podpořit, aby to znělo jako relevantně k dnešnímu roku, protože Mnichov se stal jako hodně dozadu. Tohle je za Mnichov, ty zmrde Německa! Tomuhle říkám profesionální vytahování kostlivce ze skříně. To mi připomíná ty reparace, co chtějí Poláci teďka. Fuh. Co přinešli? Co Poláci zase za druhou světovou nějaký prachy teďka. A prostě Okamura teďkom vytahoval... že chce reparace po Německu, jo? Tak ono to je asi došly nějaký argumenty zase nějakým stranám, nebo... Nepřišli mu migranti. Ne, chceš slyšet konspirační teorii, na kterou jsem si vzpomněl v momentě, co jsi říkal právě, že nepřijde ten zlatý věk. V
posledních regresivkách jsem mluvil o tom, jak NATO se rozpadá zevnitř, z leadershipu. Jo, nová admirálka ze severu chce feminizovat armádu, chce feminizovat NATO. No joke, je oficiální vyjádření. Já jsem se řekl, ty vole, admirálka, ta se musela na svůj post dostat prostě nějak jako svýma achievementama. To musí být, jako, tyjo, naší kůže. No, její historie byla. Velela celkem dvou lodím, oboje fregaty, takže hajzli malý. A její práce byl proviant. Ona nebyla velitel flotily, ona nebyla velitel z luk... Ne, jak se to říká v lodím, já nerozumím námořnickým označení. Eskadry. Eskadry? Ne, to je letecký. Bojového uskupení, tak. Nevelila bojovému uskupení. Jí dosadili prostě do jednoho z vrchních pozic na to ženskou, která dělala proviant celý život v podstatě. A je z ní více admirálka, či jedinej vyšší rank, co já rozumím v námořnictvu, jako Čech hovno rozumím v námořnictvu, je admirál jako takovej. Protože pak máš vice admiral, rear admiral a pak už to jde do kapitánských a komodorských a tak dále. Jinak tomu nerozumíš, jasně. Já vím hovno o námořnictvu, ale si říkám. A okamžitě použila svoji platformu, v momentě jmenování používala svoji platformu pro aktivismus. Přichytili se další, že chtějí udělat. A to jsem začal bušit hlavu o stůl, lidi, co viděli ty regresivky, vědějí, že chtějí evropské armády NATO, což neznamená jenom evropské armády, ale třeba i Koreu, Japonsko, což jsou jako docela přední spojenci NATO, udělat uhlíkově neutrální. A teď se podívej, jo. Já si představuju ten napalm se solárním panelem, tyvo. Ne, pane, my budeme mít 4 vrtulníky na elektrický pohon, co budou tahat velkou lupu nad sluncem. A schoste! Jenomže to nepůjde, protože oni jak se začnou odpalovat, tak to je taky uhlík. To je blbý, no? Ani tu lupu nebude moc tahat. Ne, to musel být nějaký hoax, ne? To někdo řek, jo. Jako opravdu někdo něco takového je schopný říct. Neironicky. Armáda. To? Uhlíkově neutrální. A teď já si říkám, to zní jako někdo jako Ursula von der Leyen. A ne současná nástupkyně Angely Merklové. Uhlíkově neutrální armáda, tak si to představ. Většina tanků už má dneska, pravda, nejnovější generace mají... Zasní se. Jak to bude vypadat? Hybridní motor. Jo, zasní se, představ si. Vojenské cvičení 2042. Mm-hmm. Nastupuje Bundeswehr, nyní už Europenwehr. Tank označení Leopard 5. Posádka nastupuje pouze dvoučlenná, protože většina už je automatizovaná. Ano. Řidič nasedá na své místo, za ním velitel, který ovládá veškerý zbytek tohoto stroje. Velitelka. Pravděpodobně ne. Gender fluid. Pohlavně neurčená velitelo. Velitelo? Velitelo nasedalo, abychom neurazilo, do tanku Leopard 5 v roce 2042 na cvičení Europenwehru. Pro obranu proti potenciálním mimozemským škůdcům. Proti řidičo nasedáo, to se nedá, ty vole. Tak řídí to Tesla. Elon Musk se na to vysere časem. A aktivuje motor tohoto tanku, který je z poloviny plněn vodíkem a z poloviny nabíjen po dobu 2 týdnů skrze solární energii. A KERS, já nevím, křečky. Na brzdách má KERS ještě, jak to, když brzdíš, tak to dobíjí, to je ještě hodně dobrý. Tak, aby tam vzniklo tření a maximálně byla využita síla tření v tomto tanku. Nevím, jestli nějaký tření probíhá vevnitř v tom tanku mezi členy posádky. Není tajemstvím, že tyto tanky jezdí pouze po magnetických silnicích, tudíž je já dobré, neříkám, když že by případná invaze vedla po jakoby, připravených tratích. Oni se dělají gumový pásy pro přehlídky. Tak dobrý. No máme problém s výrobou, jo. Leopard 5 startuje. Tento 60 až 70 tunový kolos startuje svůj magnificentní hybridní motor. Zní to asi takhle. Ne, zní to takhle. Což je podobný zvuk, jako dělá velitelo, když se něčím překvapí. Cvičení probíhá pomocí 16 kusů těchto tanků, čili Eurover dal dohromady celou rotu s doprovodnými vozidly.
Tento vůz dokřičí na palebný post rychlostí 12 km v hodině, protože více by spotřebovala více výkonu motoru, který neumožňuje tento pohon poskytnout. Namíří svoje dělo, které je poháněno Gaussovým systémem, protože samozřejmě spaliny nemůžeme mít z výstřelu centrálně spalovaných systémů, čili používáme magnetický kanón. Střílíme poloplastové projektily třídy Sabot, které jsou masivním kopií, které musíte samozřejmě nabíjet zevnitř, protože jakákoliv složitá mechanika by mohla vevnitř způsobit závadu. Čili velitelo musí z muničního zásobníku tanku vytáhnout Sabot kopií a po stylu mušketových předovek narvat ten náboj zepředu do kanónu. Myslím si, že asi hrozně daleko od reality. Za prvý je podle mě hluboce sexistický to, že si myslíš, že v roce 2042, kdy budeme už jen kousek od toho, aby jsme byli uhlíkově neutrální, že budeme zároveň tak amorální, abychom vyráběli zbraně, které by mohly se někoho ohrozit na životě. Tudíž, pokud jde o to, co bude v té době dělat Eurover, nebo Evropská armáda. Takže bude stavit jenom povodňový speciály, které budou plazit ven mosty. Okay. Povodně jsou minulostí, protože Evropská unie, jak jsi podle mě už všiml... Rostály ledovce, zapomněl jsi? Jak jsi podle mě už všiml, tak Evropská unie poručí větru dešti, tudíž povodně jsou minulostí. Je tady spousta kvalitních, dobře placených prací, které byly vytvořeny právě Green New Dealem. A Evropská jako třeba armáda... měřič teploty. Evropská armáda se právě stala tím pajneklem, tím drahokamem a důkazem toho, jak progresivní Evropa se stala. A tank si nepředstavuje jako ozbrojenou zrůdu, která dokáže ničit a produkovat CO2 a zabíjet lidské životy. Ne. Tank se stává naopak něčím uhlíkově pozitivním. Ne neutrálním, pozitivním. Oni, chápeš, v tom je ta ideologie. V tom je ta krása té budoucnosti. Oni budou vozidlo má nádržku, který sbírá uhlík z atmosféry. Přesně tak. Ruská invaze je sice efektivní, co se týče zničení a obsazování území, ale z morálního hlediska prohrává na plné čáře. To je důležité. My jsme ti na morální výšině, protože jsme se rozhodli nestřílet po nepříteli a negenerovat plyny spalinové po vypuštění střel. Je to první armáda morálního vítězství. A to je to jediné vítězství, které stojí za to vybojovat. To si Zulu říkali taky, no. 2 hodiny jsou za námi. Jedeme dál. Jedeme dál. Kde jsme skončili? Dobrý, nechci slyšet o... Nechci slyšet o... Až příliš děsivý pohádky. Nechci slyšet už o... nesexistický armádě, kde... Kde sajeme uhlík z... Já nejsem člověk, který by měl nejmenší problém s ženami v armádě, nebo s čímkoliv armádě. Jestli je Izrael příkladem, tak cíle, já s tím problém taky nemám. Pokud je cílem té armády účinně chránit fyzicky před napadením a zabitím spoluobčanů a tedy nějaké skupiny obyvatel nebo majetku, které k té armádě náleží. A ve chvíli, kdy je to zase ideologicky, tak mám samozřejmě problém. To je to samé jako počty žen v managementech velkých společností. Jak to je to taková nutit? Prosárna. Promiňte, jste vynikající kandidát, ale my tady prostě nemáme ženskou. Ženský chodili prostě na mateřský a tak mají v průměru o 5-6 let zkušeností méně než vy, tudíž jsou všechny hůř kvalifikovaný než vy. Ale my jsme se rozhodli v rámci dobrého PR, a aby naši lobbysti mohli dobře komunikovat s Evropskou unií, která to ideologicky vyžaduje. Jo, protože lobbysta společnosti, který má 100% management chlapů, má těžkou pozici podle mě v takové ideologické společnosti, jakou je Evropská unie, tak my tam dáme tu ženskou. Jste fakt dobrý manažer, ale dokud bude tato žena žít, tak bohužel vy se na hru nedostanete. A? No, nápad, poprvé co nějakého muže napadlo, tak ženu zabijeme. Jo, to je prostě, ne, takhle se vytváří, to jsou ideologii, se vytváří to ty sváry. Jo? No, ale jo, je to tak. Je to opravdu o tom, odejít z té kanceláře, říct fuck it, otočit se, jít zpátky, jsem ženská. Já jsem ženská a jestli řeknete, že ne, tak to zmedializuju. A to mimochodem v Kanadě jde.
Jo, mimochodem, pro všechny současně sledující, do prdele s Kanadou. Proč? To je jenom Justin Trudeau. Myslíš ne, Justin není? Castro? Justin Castro. Podívej se na fotky. Jemu fakt podobnej. Je fakt podobnej. Nemyslel jsem na South Park v první momentě, co jsem to řekl. Jaký díl? O čem mluvíte? Peklo na zemi. A já jsem koukám, já koukám jenom na seriál. Podívej se na Peklo na zemi. OK. Okay. Já teďkon, a i ten český dubbing tam byl dobrý. ODS teďkon má zase jenom chlapy v tom předsednictvu. A pro mě to byl úplně závan takovýho, oni si to ještě můžou dovolit? Víš, jako tak se na to koukal. U nás ještě... Říkám, tyjo, to si ještě někdo může dovolit. Nezapomeň. Že tam jako, jak to vyjde, tak to bude. Nezapomeň jednu věc. Já to říkám často a zopakuju to i tady. My jsme po západu spoždění. K nám. Všechno přišlo se spožděním. Přišlo k nám LGBTQ+, se spožděním. Trans zpráva, se spožděním. A většinou to zadupeme těžce, jo? Kolik písmenek LGBTQ, PP si schopný, PP heart, ne. Si schopný lidí, ne. Říct, co to znamená? Myslíš alphabet people, jo? L, lesbian, gay, bisexual, trans. Pak to máš. Asexual, non-conforming. Asexual, non-conforming. Non-binary. Co je tam ještě? Agender. Gender fluid. A co je gender fluid? To je, že se přepínáš? Že si vymyslíš, co dneska seš. Fluidní. To doslova znamená fluidní, že dneska budu chlap. Zítra budu ženská. A non-binary znamená, že nejsi ani jedno. Ani jedno. No, nejsi binární, jsi ultimátní pohlaví. A není sexistický, že je první lesbien? Tedy, že je to před gay, protože to propaguje stereotypy? No jo, jenom, že ty máš víc oppression pointů, když jsi žena. Takže můžeš být dřív před gayema. Jo, jakože kdo má víc oppression pointů? No jasně, více bodů utlačování. Žena má víc bodů utlačování defaultně oproti muži. Yes. Teď jsem udělal dobrý Freudian. Tohle někdo vystřihne. Tohle někdo vystřihne. Ne, já jsem tohle... se chtěl zeptat. Víš, jak máš takový to, že takový ty progresivní feministky dneska uráží, když jí otevřeš dveře a přitrží dveře. To, co člověk jo, bere jako to znám ten for. Slušný vychování. Dneska jsem pozdravil feministku, jsou začíná v úterý. Tak jestli, když je to lesbien před gejem, jestli to není jako, že ty gejové dávají přednost těm lesbičkám, jestli by to nebylo GLBT. Takže to je gentlemanství, to je zakázaný. Gentlemanství je zakázaný, asi. Gentlemanci je toxický maskulinní, jak si to mohl říct ty sexistický pastarde. Hele, ale musím říct, že teďka docela zveličuju něco, co nepřišlo. Přišla, hele, já jsem, 2019 byla hodně o udavačích a o tom, že se to legitimizuje. No, ty jsi hlavně, to poznal z první linie, no? Poznal jsem to z první linie, ale ty elfové jako takový začali, že jo, kvůli té ruské propagandě, jo, to byla ta hlavní záminka toho, proč je legitimní udávat a být anonymní a vystupovat anonymně, jakože pomáhám společnosti a je to hodně legitimizovaný seznamem, jo, protože oni nějak jsou jako propojený, já nevím, kdo to tam je to jméno. Pošli na to Xaver a on to zjistí. Ne, jako to je známý, jenom já si nemůžu vzpomenout. A to jsou jako ty elfové a jsou jako braní jako taková ta lidová milice digitální obrany, jo? Mm-hmm. A co jsem rád, co docela nepřišlo, takový to šílenství právě kolem tady těch lesby, gejové a sexistický šílenství. No to je proto, že stranu zelených jsme utopili, než se dostala ke křeslům. Ještě, že, hele, ono stálo to miliardy, jo? Jako stovky miliard skoro. Ale nejlepší, popravdě, nejlepší byl ten coming out, z toho jsem uchcával smích. Jaký coming out? O čem mluvíš zase? Ty si nepamatuješ Stropnický junior. OK, volte mě, jsem gay! Počkej, on je... Jo, to bylo tak... před parlamentákem. Fakt jo? No. To mi připomíná, jak tenkrát, jak se jmenuje, z House of Cards. Ne, mně to přijde opravdu, jak Filthy, byl to Filthy Frank nebo Darkside Phil, jak vyskočil prostě, I'm gay! Jo. A... To bylo přesně ono. Jak se jmenuje... Došly všechny argumenty tak, jsem gay. Kevin Spacey. Jak na něj vyběhl nějaký ten 14-letý kluk, nebo teda v té době 14-letý kluk asi 40 let zpátky, že ho obtěžoval tenkrát na nějaký party. Kevin Spacey to vyřešil. Perfektní scénku v House of Cards po titulkách, no. Ten to utřel všechno. S tím, že vyšel ven Kevin Spacey s tím, že je gay. Nyní se rozhodnu žít jako homosexuální muž, tak nějak to řekl. A pak zase ne, že jo, protože to krásně to uklidnil. A jak je to dlouho, co udělal to další prohlášení, kde všechny utřel? A co v něm řekl? Já se to nepamatuji, já jsem to v regresivkách, ale už je to deal. Ale totálně to všechno zazděl a jede se dál, jinými slovy. Vyhrál jsem, vy všichni jste lůzři, já jsem Kevin Spacey, fuck you. A oni ho pustili zpátky do House of Cards?
Nebo... Násovkář je zrušený, ne? Aha. Ne, není zrušený, vyšachovali ho, myslím. Já si myslím, že já bych se zeptal četa, ale to tady neděláme. Já si myslím, že potom, co ho vyndali na základě tady toho udání toho kluka, tak už jsem ho tam neviděl. No, tak nevím, kdy udělal to prohlášení. Byl vyšachovaný. Že... Jo, tak nevím, kdy udělal to prohlášení, že je back. Půl roku dozadu? O, jak je back? To mi připomíná... Ne, byl zproštěn, ale to obvinění, že ho spadlo. Žádný soud, nic, protože to bylo samozřejmě made up. Jako všechno mýtů. Jo, takže jeho životní role, dobře, on těch rolí měl už dost, ale ten seriál byl opravdu Násovkář byl hodně vynikající. Vynikající seriál. A tak ho se střelili, jo? Úspěch. Přijde náhodný týpek, řekne, že se ho obtěžoval. Kamo, no, kolik lidí může tady přijít narážíš, na mě? Tady narážíš na ten problém, kterým se justiční... No to je ten problém, kterým se justiční problém v Americe teďka konkrétně, když mluvím o Kevinovi, neřídí. On je pravidlo innocent until proven guilty. Jsi nevinej, dokud není prokázána vina. Neboli prezumce neviny. Kam to šlo? Po hlavě přímo do prdele, pak to v té prdeli, mluvím moc prostě. Že já to řeknu ale... takhle, jo, když Bohuslav Slevotka viděl prdel Evropské unie, tak se zeptal, jestli to jde hlouběji. No a, tak nějak. A kopal, nalezl na dno a zjistil, že je z kamenu. Tak postupně začal jakat drápkama vy... Tak si koupil zbíječku. Zbíječku. Když mu nestačila zbíječka, koupil si drill průmyslové. Pak se zeptal Kanaděnu, jestli nemá něco většího, chápu. Autorský zákon nahlásí, že je něco tvoje. Poskytovatel je nucen to stáhnout dřív, než se prokáže, jestli je to jeho nebo ne. Zažil jsem to osobně, to je naše první setkání na Tarku. Presumce viny. Presumce viny. Jinak presumce viny se presumce kdekoliv viny v podnikání... Když já řeknu, že někde... Podívej se na dračí prsten, k tomu se taky možná dneska jednou dostaneme. Jenom jsem řekl, jak tam budu hrát a... Pojďme k tomu rovnou. Oh, fucking hell, okay. Kde se vzal v nějakým místním lokálním sci-fi? Zdá Fantasy, se velmi... což je podskupina sci-fi. Pardon. Ale jo, máš pravdu, málo lidí to ví, že když se probírá literatura akademicky, tak science fiction a fantasy je až podskupina science fiction. Ono to je jako spojení science a fiction? Protože je to, ano, je to literatura fikce. Jo, protože původně se to jenom psalo, tak se to bere jako literárně. Jo, teď už, když už máme moderní média, no tak povědi, jak jsem se tam dostal? Viděl jsem zase díl. Magicky, stejně jako s Jirkou, v podstatě se to dá srovnat. Mail přišel od produkční, že by chtěli dát dohromady první crowdfundovaný český fantasy seriál. Říkají, rozpočet nemáme, bude crowdfunding a chceme to udělat, protože nás to zatraceně baví. A říkám, ty vole, český fantasy, na co jsou Češi hodně? Na pohádky, vole. Zdeňka trošku si vybaví. Když řeknu, co dělají Češi a není to jako nějaký drama, nějaký krimi, nic. Není to Ordinace v růžově zrady, není to Ulice, co dělají Češi. Pohádky, jak na běžícím páse. Fantasy, Kozí příběh nepočítám, to je Perkele Satana. Ale jinak, co tady vzniklo jako fantasy? Bylo tady jeden projekt, který pohořel a byl hodně zajímavý, zapomněl jsem jeho jméno, protože pohořel. Tak jsem řekl, do toho jdu se s nima sejít. A zase, meeting v Praglu na Andělu, nebo kde jsme to byli, několik hodin, konstantní výměna dialogů, co se bude dít, jak to máte promyšlený. Proč napsali tobě? Proč napsali mě? Chtěli to propagovat zase skrze YouTube. Což je zajímavý, protože já nemám velký kanál ani dneska. Já jsem pod 100 tisíc. Já jsem mrňavej v srovnání s Plešingrem, ve srovnání s... Kde je Plešingr? To je Agrohl. Plešingr. My máme s Agrohlem spoustu společného, třeba plochu na hlavě. A nevím, jestli oslovovali. Oni nechtěli oslovat vyloženě ty mega velký exploitery senzacionalismu, ale viděli, že mám vztah fantasy, mám fakt science fictionu a klidový tvořivosti, tak oslovili mě a říkám, yes please. Prostě instantně. Říkal jsem, nechci za to nic, zpropagnu vám to, sehnal jsem lidi, kteří pomohli vybrat další peníze, plzeňský král to podpořil, další sponzory se ukázali a takhle to vzniklo. Mailem, z mailu byl meeting, z meetingu byl obrovský rozhovor, moje nadšení bylo, doufám, že u nich nadšení bylo samozřejmě, protože jsme to dali dohromady, komplikací všech možných, bylo to doslova udělané na koleně. Což samozřejmě nikdo vidět nebude a nemůžeme se vymlouvat na kvalitu toho, protože to bylo udělané na koleně, ale
Viděl jsem to víckrát než jednou, takhle to řeknu. A jsem naprosto vymlouvání spokojený. Se nemá smysl, že jo? Máš zdroje, který máš a máš talent, který máš a množství času, který máš a něco vznikne. A vymlouvat se na cokoliv a omlouvat to nemá vůbec smysl. Jsou lidi, kteří to roztrhají, protože to nemá hollywoodskou kvalitu a jsou lidi, kteří to ocení, protože to má kvalitu, kterou tady třeba dlouho neviděli. Já jsem rád, že třeba ten obraz je té kvality, která je prostě ve 4Kčku úžasná. Wow. Obraz je superovej. Zpropaguj to, o co jde a kde to najdou lidi. Protože... Lidi to najdou na Epic Cam Guy Productions na YouTube, nebo na Facebooku najděte Dračí prsten. Pozor, neplíš s polským Dračím prstenem z 90. let, to byl singulární film. Jerry, režisér a scénarista a všeho tvořitel, bude dávat finální cut, nevím za jakou dobu, kdy se to dá dohromady do celého večeráku, který lidi viděli na té kinopremiéře, ale ještě lepší, pár úprav tam bude, doladění, protože ono to chce strašně moc času. Něco na tom bylo uspěchané, něco ne, ale ten finální výsledek, si říkám, tohle v Čechách nikdy nebylo. Samozřejmě jsme v době sociálních médií, takže zlí jazykové tam budou pořád, ale jo, byla depka po pátém díle, prostě Jerry dostal depku, že to lidi prostě nesledují, že to nevidí. Já jako nemám jak to podpořit, no, protože ono se to mezi lidi nedostane, je to na koleně udělaný. Je to superová práce, ale... No, o to nejde, tak ono to ani nemá hollywoodskou kvalitu, aby to mělo hollywoodskou propagaci, jo? Jde o to, že... Dobře. Bčkovej hollywoodský filmu, to už se možná můžete měřit, ale jo, co se toho týká... Vem si Rise of Skywalker. Já ti objektivně řeknu, že Dračí prsten, když dáš do filmu, tak je 400 milionkrát lepší než Rise of Skywalker. No, to je slovo do prince. Má tam minimum plot holes v Dračím prstenu, protože, chápeš, to dělají nadšenci, který to promýšlí a dělají ty vole. No, jak to napíšeme, no. Aby jsme v tom neměli díry. Jo, nemá samozřejmě, to, že něco nemá uvítne. To tak dokonalý ksicht, ale má to duši, že jo? Jo, ale Rise of Skywalker, kde po půl hodině filmu se chceš pozvracet. No, tak to je. Já jsem to vydržel hodinu půl, pak jsem zvracel. Já jsem se na to radši nedíval. Nedívej se na to. No, ale co jsem chtěl říct, jde o to, že sledovanost hned po vydání u něčeho takovýhleho, co je dělaný na koleni z velké části, je zbytečný. Tohle jsou díla, které můžou být nadčasový. Jo, a teď, pardon, že nechci to vůbec srovnávat, ale uvědomte si, jak obrovský zásah do české kultury měl pár pařmenů. A to jap. Jo. Já nevím, jestli byli instasami. Copyrightový průsady, ty si taky prošli peklem, chlapi. To je absolutně... No, chlapi, to byli kluci tenkrát. Ale ty jako celá generace z nich používá hlášky. Špedafe, udělejte no, se generace, to je celá řada generací, který to viděli a v té době ten hype. Takže je to podle ale mě nadčasový díl. Ale bylo to zase něco nevídají, protože si vzal originální obsah a předaboval ho kompletně zleva doprava. Ne. Porci, no. No, předaboval, to byly mikrofony tenkrát, dneska bych se styděl, kdybych to měl doma takový mikrofon. Svět se change nul, čuchám to o větru, chápeš? Ne, nechci odbočovat samozřejmě od vašeho díla, ale nebral bych úplně tu aktuální sledovanost jako to, jako nějaký gro. Já ale jsem spíš to chtěl všechno tam... nabustovat k tomu, aby se to dokončilo. Nešířilo přes nezbytně ty sociální sítě, ale jezdit mezi lidi v persona. Promítat. Ale to je tak drahá věc dneska, že to je šílený. No. Hele, my tady na Příbramsku máme Rožmitál pod Třemšínem a tam je skupina, která se říká Rozentál. A to zní jako šermíři. Ano, jsou to šermíři, ale jsou to taky filmaři. Aha. A natočili Prach a Broky. Prach a Broky, jasně. Ty jsi viděl? Samozřejmě, že znám Prach a Broky. No a to je, máte i tady v té úrovni. A to je ta čtvrthodinová záležitost, že jo? Tyjo, to je... Já byl na premiéře a že by to bylo 15 minut, podle mě to bylo něco delší. Nespomínám, že já tady mám DVDčko, já tě hodně půjčím. Není to celý večer, takhle jsem to chtěl říct. To asi není, no. Ty jo, hodinka to ale není. No je to 28? 20 minut, no. Screen time bez titulku, myslím 20, já nevím. A jak to vygooglil a on to někdo napíše do chatu, protože Prach a Broky byly suproví. Byli boží, ty lidi jsou boží, jsou nadšený a rozhodně nepropadali panice, jestli to nemělo milion views na tom. Je to nadčasový díl, je to dílo, který má duši jestli a je to skvělá něco práce. O Dračím prstenu můžu říct, tak to tu duši fakt mám, protože já jsem na těch natáčeních byl na hodně kusech a ten zápal lidí, který věděli, že na tom brutálně prodělávají jenom tím, že tam jsou, že si vzali volno, že tam nepracujou, konkrétně právě v Řepořek, pár měsíců před vyhořením, to taky byl ta událost, my jsme tam natáčeli a pár měsíců potom to schořelo tam, že jo. Tam bylo prostě desítky lidí a všichni věděli prostě,
jdem do toho, tohle bude něco super. A já mám pořád pocit z toho, že to je super, jo. Mohl bych to objektivně, ne, tady ta choreografie byla pomalá, tamhle byla zbytečně rychlá, tamhle moc telegrafujete. Ježišmarja, abych to mohl rozebírat taky, jo. Věc, na který jsem spolupracoval, kterou jsem podpořil, kterou pořád podporuji a hodlám pokračovat v tom. V pátém dílu se objevil můj charakter, který chci, aby pokračoval, jo, všechno tohleto, ale tak samozřejmě, že bych to mohl rozebrat, že, jo, že ty souboje nejsou realistický. Jo. Nemáme souboje kvality, jako má Adoria z Olomouce třeba, protože oni dělají vyloženě historický souboje, protože chtějí udělat hollywoodskou kvalitu se skutečným šermířstvím a je to perfektní. Dělali do Kingdom Come choreografie, to nedáš prostě, jo. Ale no, dá se to dát, že jo, ale víš co, já tam jezdím z Kutné Hory do Plzně natáčet. Nejdál, kam jsem byl, a to se natáčení třeba zrovna tenkrát nepovedlo, tam jsem měl takový technický problém a ještě se ono bylo na Gutsteinu. To je ode mě 4 hodiny k německým hranicím v podstatě. Jo? A jel jsem tam, viděl jsem, že to bude velký mínus pro mě, že prostě zabiju, natáčet doma nebudu moct. Ženskou jsem nechal doma, protože to zabíjecí výlet prostě v autě prostě vytuhlej. A přesto jsem tam jel, ať se stalo, co se stalo. A to je právě ta duše. Tak si to užívejte a makejte dál. Bude ještě nějaký pokračování, nebo já, teď už ještě hotový, nebo jak to je teďka? Tohle byla oficiálně první sezóna a samozřejmě chci, aby druhá sezóna byla. Jenomže je třeba, aby se na to vydělalo. A to musí vymyslet Jerry. Já mu nemůžu dělat manažera, protože já mám svých problémů tunu. Když mi napíše, okamžitě mu odpovídám, co mě napadne všechno. Jerry je super, je nadšený. Jeho brácha taky, Matouš, který hrál Ulricha, který k tomu má Mikuláš a všichni ostatní, co s tím dělá, Klára, produkční, všichni jsou totálně zapálení do toho. Ta vize tam je, bohužel dneska k realizaci potřeba prostě ty zelený chechtáky. No. A na crowdfunding tady to není? Není jako... Ty nechceš dělat crowdfunding dvakrát za sebou. Jo, on už byl jednou crowdfundingový. Na originál bylo, přesáhly se všechny góly, natočilo se o díl víc, jo, všechno se to splnilo, dálky se rozeslaly, pokud já vím, ale je to problém udržet to při životě tohleto, protože vem si produkce jenom levného třeba amerického military filmu, jako byl v roce 2013, co vyšel 2013, točilo se prostě Lone Survivor, v českém znění to je Na život a na smrt, prostě skutečné události operace Red Wings z roku 2005, tak tam byl budget 400 000 dolarů, myslím. Hádám, bylo to na Wikipedii, tenkrát jsem na to koukal, kolik to asi tak stálo, protože to byl relativně levný film, 400 000 dolarů krát 23 dneska. Jako samozřejmě spousta lidí se snaží pomoct, i třeba já, když jsem viděl, jako, když mě to máš znal na tu premiéru. Jo, my jsme se rozhodli s Jirkou prostě vyrábět rekvizity pro to. No. Na férovku, bokem prostě během zakázek dělat bokem věci. Je pravda, že všechno v našem prstenu je ocel. Ale jak má přijít fantazii a no, jak má přijít fantazii do Čech pořádný, než od spoda. Tak, jo, jak vzniknul gaming od spoda. A fantazii neudělá. No, to neudělá. No. Ani česká, a pokusy, ani česká pokusy televize. Byly, pokusy byly, no, a ČTčko. Jak funguje teď momentálně Barandov leze do prdele zahraniční kooperací. Korporací. A funguje to tím stylem, že třeba do té nejmenované firmy, v které jsem dělal, tak přijel chlap z barandovských ateliérů, hele, já chci 30 mečů tohohle typu, je mi jedno, že jsou to repliky úplně hodnou, že se s tím nemůžeš ani mohnat, ale chci je, protože budou na screenu. Nebylo to náhodou do Nightfallu? Nevím, myslím, že ne. Protože Nightfall se točil tady. Ono těch seriálů je víc. Nightfall a bohužel Žižka film. A opravdu přijel prostě z barandovských ateliérů, hele, točíme s Netflixem tohle. Takže Barandov... Jo. Vydal... Prachy jsou jinde. Jo, opravdu kašlo na to tady. Jo, že třeba troška si zafinancuje nějaký film, ale to je takový, jakože to už nepomalu. Jako najít jasně, soukromníka, milionáře, ne miliarda, starší milionář, který by byl zapálený a... Spíš lidi, kteří by byli ochotní prostě nějakým způsobem pomoct, cokoliv. Nebo nějaká firma, ona by stačila i blbá firma. Jako. No, tak u nás... No, to je jedna z věcí, která si myslím, že se postupně změní. U nás nejsme ještě zvyklí úplně na přímej a... To, co vidíš na americkém YouTube úplně běžně, a to je přímý sponzoring, no. Naprosto upřímný sponzoring konkrétní firmy, konkrétních tvůrců. A už to není jako dám sem banner, už je to prostě naprostá spolupráce té firmy. Já musím zmínit firmy. Jednu věc, my jsme na něco zapomněli. Poláci. Zaklínač. Ten polský zaklínač. Azur's Legacy. Hodinu a půlka, celovečerák.
Naprosto perfektní. Zahraný, choreografie, tam to kulhalo nejvíc, ale nevadilo mi to, protože všechno ostatní bylo perfektní. Herci, dubbing, zasazení, soundtrack, atmosféra. Tam a spoznal. To byla státní televize nebo soukromí, co myslíš? To byla parta kamarádů. Fakt, jo. Jdem si natočit Zaklínače, oni si to řekli. Řekli, OK, uděláme alternativní Zaklínače, 18 let poděj Zaklínačů, co znají lidi. Boom, vzniknul Azur's Legacy, hlavní postavu je tam Lambert, což je vedlejší zaklínač ze Sapkovskýho. A jedem. A opravdu to vyšlo. A měli tam originálního herce, který hrál Jaskýra, kterýho Češi znají jako Marigolda, nevím, proč ten překlad je tak blbej. To mi vysvětli. Ty to chceš vědět, proč je ne. Jednou Dandelion, proč je jednou Marigold, proč je jednou Jaskýr? Ne, já chci vědět, proč je Marigold, je Triss Ranunzul v češtině, no, která se jmenuje Marigold. V originále. A její jméno vzal překladáč a dal ho Dandelionovi. To je chyba. To je na férovku chyba českého překladu. Originálně jsou charakter Triss Marigold a Jaskýr. Dandelion tam nikde není. Dandelion vůbec neexistuje? To je English překlad. Aha. Protože to je kytka, Dandelion, že jo? No ano, to je sedmi krás. Ne. To je Daffodil, počkej. Fuck, angličtina, blbá kytka, Dandelion. Ne, ty vole, máš to v český překladě třetího zaklínače, on to někdo napíše do chatu. To je fuk, ale já jsem to modrá bral. Kytka, červený to nemůže být náhoda, že veme Triss Marigoldový příjmení a dá ho jméno jinému charakteru. Tam se stala chyba někdo na začátku. A táhne se to celou dobu. A mě to sere, když někdo řekl, že zabili Marigolda. Jmenuje se Jaskýr! No, jenže Triss Ranunzul, to je úplně rajcovní jméno, to už mě nikdo neodnaučí. Ačkoliv, no, to je druhá já jsme u Zaklínače. A jsme u Zaklínače. Ale podívej se na toho polského, na to Azur's Legacy. Jsem zapomněl ten polský název, to, ale nevíš to, Azur's Legacy, Azur, ten člověk, co vynalez mutageny. Tak pojď, jak se ti líbil Zaklínač? Netflix. Ty jsi to drtil, už v traileru a tak ne, dále. Ne, to byli moji kluci, to jsem nebyl nezbytně já. On ten Zaklínač na jednu stranu, je fajn, že ten Henrik... Nechám Jirku, zase se jdu odskočit. Tak pojď, protože na tom se tady s mistrem rozhodně neschodnu. Hele, neschodne se na to spousta lidí. Já jsem toho názoru, že na to koukám jako na ten... A no, bliž. Koukám na to vlastně jako na ten Warcraft. Což je hodně, jako bych si řekl, podobný. Když na to nekoukáš jako na to, že to je ta daná věc a koukáš na to jako na soběstačný dílo, tak je to moc krásně udělané. A to, když na to koukám, jako, že je to ta daná věc. Tak a přesně v ten moment to přijde. Tak, tam je pak ten obrovský průšvih. Ale i z nějakého slovanského hlediska na to takhle koukám. Tam jde o to, že spousta lidí to totiž porovnává s těma hrama. Což samozřejmě je super, ty hry jsou nádherný, vůbec to tomu nechci brát, ačkoliv tam přesně jak spousta zase, to je takový ten tábor, knížky, hry, film, starý polský, seriál. Kašle na tábory, řekni mi. Hele, na rovinu. Jak se ti líbil ten seriál? Po technický stránce, nádherně natočený, atmosféricky se mi to moc líbilo. Opravdu jako co se týče práce s kamerou, naprosto perfektní ty souboje. Sice tam měly obrovské choreografické chyby, ale dohnali to krásně tou kamerou, jo. Opravdu, pokud nejdeš frame po frameu, tak nevidíš ty díry. Běžný člověk, který nezná nějaký šermířský věci, nepozná to. Já takže... jsem o těch věcech nemůžu povědět s lidma, který jsou prostě šermířský chyby tam někde, co já vím. Ne, tak jako takový to, že se otočíš k soupeři zády, tak to bys neudělal ani ty, ale... Tak to byla frajeřina vůči Renfri, že to... ale... chtěl dát najevo, že vyhraje ten souboj i tak. Ale jde o to, že prostě tam opravdu jako je to krásně zpracovaný, co se týče toho řemeslného zpracování. Co se týče už potom toho, jak to nazvat, té přesnosti s tou původní ideou, už se to tam rozchází. Už to není ono. Tam je několik problémů. Tak, ne? Přesně. A to je to, na co ty lidi nadávají. Protože samozřejmě oni čekali perfektní věc. To je přesně to, co všichni očekáváme. Je to už předdefinovaný, tak se držte toho předdefinovaného a jenom to zpracujte. To jsem na tebe zvědavej teda, Tarku. A na rovinu, jako říkám, příběh mě tak nějak jako neoslovil, protože teda knížky jsem nečet, hrál jsem jenom hry. Knížky jsem tak nějak jako z hlediska nám to tady, jenom gamer, knížky nečet. Tak já zase knížky čet a nehrál jsem hry, no. Ale to je super, že si to můžeme zase porovnat, protože každý máme něco, já to zase hodnotím třeba z té řemeslné stránky toho filmu,
jako takovýho... Co už byly unilfgardský zbroje? Ne. Pojď se k nám, vyměňte se, protože já chci tady mistrovi říct svůj názor na Zaklínače, ale nejdřív si poslechnu jeho zevrubné zhodnocení, co určitě někde už říkal nějakým smyslem. Takže ne, ještě neříkal, v podstatě jenom letmo. Henry Cavill, perfektní Geralt, to se shodnem doufám. Kromě jeho bodybuildy je. Velký fanda, choreografii si naštudoval, byť byla extrémně nepraktická z reálného hlediska, ale to tady nehodnotíme, jsme ve fantasy. Výborně namluvil Geralta, aby se samozřejmě inspiroval z her, s tím, že to se dá jenom popsat to tak moc. To bylo geniální, to musíme uznat všichni. Jo. Myslím, že bylo perfektní. Chaotický sepsání děje a masivní stříhání, dejme tomu, já jsem to zvládal, protože jsem byl předem varovaný s tím, že se tam skákají tři timeliny, takže když jsem byl připravený na tom, tak jsem věděl, jo. Přidaný obsah oproti knížkám s Syntro, dejme tomu, bitva byla absolutně strašná, ale naštěstí byla dostatečně krátká. Jinak lore zabíjení elfů, diverzita a takové věci, no to by mohla být kapitola sama o sobě, ale jsme u Netflixu a Lauren Hissiach, nebo jak se ta piča jmenuje, co to celý dělala toho Zaklínače, dala předem jasně najevo, jak politicky chce, aby ta show vystupovala. Jinak ostatní herci, Triss, absolutně strašná, hej Moretti, bys mohla být Yolanda, když nám teďka umřela. Yennefer jsem čekal, že ji budu absolutně nesnášet, nakonec to nebylo tak strašný, čupa čups, ano. Jakože měla tak... lízat, jo? Viděl. To jsi musel vidět ten mým. Na teklou, no, dali, že jo, preparát. Jaskýr. Mi vůbec nevadil, spousta lidem vadil a mě ne. Byl to takový vtipnej, příjemný. Byl tak, odlehčoval to. Čas strávený na tou show byly sekvence, které jsem měl vyloženě chuť přeskočit, protože byly vyloženě nudný. Některé kostýmy byly strašné, některé kostýmy byly super, to byl takový smíchaný balík. Kamera byla absolutně perfektní. Nasvícení to samý. Soundtrack byl suprovej. Místy ten folk, hlavně jako první díl to nastolil hodně, pak už jsem na to nějak nemyslel, abych zpravdu řekl. A pak jsme u té amerikanizace, no, která byla strašná. No. No. Ještě jsi zapomněl na Fringe, Driady z Brooklynu a Fringe, o tom to měla být nilfgaardská čarodějnice a byla to We was kings and shit, man. We won Zulul, no. A ta byla snad postava nejvíc změněná ze všech oproti knížkám. Když pomineme, že jo, ty spoluúčednice a tak. Fringilla Nigo, ale já bych ti nechtěl zrušit stream tady. Dál. Co? A celý takový rozhodně bylo jasný, že to byl takový launcher pro hlavní sérii, která se teprve udá. Toho chaosu tam bylo hodně. Kompletně předělaný koncept toho, jak magie funguje ve Zaklínači a kompletní předělání zdroje magie, to se mi nelíbilo. Já to nejsem knížkař, jo, já to vám znám taky letmo, jo, nemám to pročtený, nejsem Loremaster Witchera. Taky jsem spíš ten herní člověk, jo, protože díky hrám jsem se dostal ke zbytku. A nevím, jako spíš ne, moje finální hodnocení té Witcher série bylo spíš ne. Jo, nemluvím ani o Nilfgaardu, který byl stvárněný tak černobíle, teda spíš černě než bílé. A Šourkovi byl stvárně doslova, jo. Když jsi viděl prostě v tom konceptu, kde v herním Zaklínači vyobrazili jejich zbroj jako nádherný renesanční komplety a oni dostali ty vole scrotum armor, jak tomu všichni říkají. Tak jo, teď ti povím moje hledisko, to je méně technický, vy jste hrozný technokrati, co se týče tý filmařiny, evidentně máte jak z kovařiny, tak z herního světa, tak z toho kinematografického máte úplně jako ohnutý vidění na ty technické detaily. Jo. Jsme bendy. Ale je to americká produkce ten Netflix? Netflix je US, no. Já nevím, jako Netflix je US společnost. Ale ne, oni říkají, že jsou multicultural. No věřím. Ale... Toto dílo pracovalo spousta lidí různého náboženského vyznání a původu. Ano. Historické nepřesnosti jsou Ježišmarja. No, neberte to vážně jinými slovy. To bylo už první Assassin's Creed, jo? To je hodně stará hláška od Ubisoftu tohle. A to je hodně smutný. To musí být hodně defenzivní postavení už toho člověka, když musí tohle napsat. No, ale Crusadery taky. Multikulturní možná jsou a možná to uspokojí jako černou komunitu, ale jako Slovany teda nedávají vůbec. Jo. Ale za mě, já jsem zhodnotil osobně... Tam se bylo přesně nula slovanských hersů, ale to je vedlejší. O to asi nejde.
o to, že tam musí být vzhledově. Nebo tu myšlenku, ne? Tak za mě, já zhodnocuju Zaklínače jako něco, že od Američanů nemůžeme nic víc chtít. Prostě nemůžeme od nich víc chtít. Od moderních amiků ne, no. Opravdu nevzali toho Zaklínače a nevymočili se mu na hlavu, jo? Neskopali ho na zemi a pak ho jako nepokálili, jo? To neudělali. Což by jednoduše mohli. Ale spousta lidí ti to řekne. Dobře, to je v pohodě. Já jsem si akorát přečet knížky, hru jsem si teda nezahrál, i když jsem čet knížky kvůli tomu. Ale to máš všechno před dějstvím her, ty knížky. Ano, jasně, ale tak je to společný nějaký lore. Co jsem věděl, že Američani prostě nezvládnou, je to, že nepochopějí, že dobro a zlo je v Zaklínači vlastně neexistující. Ano, chceš teďka zopakovat ten Geraltův monolog, že jo? Mám si vybírat mezi větším nebo menším zlem. To je v tom prvním díle. Takže bych si nevybral vůbec. No a oni to tam dali a mysleli si, že jako tím toho Zaklínače jako uchopili a pochopili, jo? Že vlastně, když mu dají ten monolog, kdy bude mluvit o tom dobrým a špatným, že tím vlastně mají na celou sérii, na celý seriál vyřešeno ten rozklad dobra a zla. A to je právě, ty jsi to už sám nakous, to, že Nilfgaard je vlastně zlo jak z Pána prstenů. No ano, čistý zlo. Přitom ten... Zabijíme civilisty, nemáme vlastní prostě zájmy, nic. Přitom vůbec oni... Emir se tam vůbec neukázal teda zatím. Byl zmíněn jednou v jedné scéně, že máme nového císaře Emira van Emerise, který udělá všechno lepší pro nás všechny a řekla to Fringilla v jednom z posledních dílů. Emir van Emerise, jakoby současný vládce Nilfgaardu, no. V herních Zaklínačích ho dabuje Charles Dance, Tyrion Lannister. Ne, ty myslíš kapitána, jako... Ježišmarja. Promiň, já to viděl jenom jednou. Emir se neobjevil v filmovém Zaklínači, v Netflix Zaklínači. Co se týče toho neuchopení. Nevím proč, ale furt chci tomu kapitánu říkat Kalis, ale to je špatný jméno, nevím proč. A popsání jeho helmy taky neodpovídá, jak byl zobrazený seriál, ale pokračuj. Co se týče toho nepochopení, že jo, ty amíci neodolají a nedokážou si tam nevložit tu svoji politickou agendu. Prostě nedokážou. Vůbec nevezmou hledisko toho, že to dělá Polák a že Polák je člověk, který vnímá všechno jako nebezpečí. Můžu teďka něco říct. A všechny, povídej. Zaklínač, Sapkovskýho Zaklínač, není originální dílo, ale je těžce vytěžený z díla, který se bude taky serializovat. To málo lidí ví. Elric of Melimony. To neznám. To je hodně metalová záležitost. Je to komiksová série o jistým člověku, který byl přezdívan Bílým vlkem, White Wolf, doslova. On mi vizuálně připomíná Geralta, který byl pár desítek let před Zaklínačem a Sapkovský to doslova vykrat, jo, a udělal si z toho na to vlastní zpět, jenomže Elric to bylo daleko metalovější, prostě stal se císařem všechno, byl chamtivej, víceméně záporák je Elric a pracuje se na, obávám se, Netflix sérii, nebo někdo si řekl, že sfilmuje Elrica, který existuje pouze v komiksech a v psaný formě. Okay. Takže kdyby měl někdo známý, jmenuje to Elric of Melniboné. Okay. Je to francouzsky napsáno. Jinak, já budu ještě pokračovat chvilinku. Co se týče Renfri, ta holka se mi tak strašně líbila. Já jsem celou dobu, já jsem to nějak nevnímal, viděl jsem jí a myslel jsem si, že ona bude Triss. A byla by boží. Upřímně, hodila by se na to líp, než Heymore Digmore Železo. Byla skvělá, velmi charismatická, fakt jako úžasná. A to je vlastně jediná část celé série, ke který se vracím. Takže seš jenom v prvním dílu. V podstatě tak na YouTubeku, že jo. A zbytek toho seriálu stál relativně za huby. Musím říct, že tu Jennifer, její nevyrovnanost relativně trefili, tak jak jsem ji vnímal. Já nejsem velký znalec Zaklínače, já jenom moje pocity z knih promítám do toho seriálu. Tak to, že jsem jí neměl ani rád v knihách, jenom jsem přál, ať s tím Geraltem jsou. Ona nemáš mít rád víceméně, ona je různej egomaster. Že jo. No, svoje, přesně. Člověk, který se nezá... Ale není napsaná jako charakter, který bys měl mít rád. Ona je už je tady zase, ty zase něco řekne a budu jí chtít praštit. neudělám to, protože by ze mě udělala popel. Tak, no. A pak tam máš tu část v tom amazonském pralese. Tam jenom řeknu jednu věc, která mě totálně zabila, veškerý immersion, který, říkám, že tam byl, nebyl. Jak Siri a ten elfík běželi tomu pralesu. Proč kurva střelili elfa, ale ne člověka? Nevím, lidi mají zakázaný přístup. Samozřejmě tam mohlo být třeba, že cítili nějakou tu prstenou. Ale,
Ne, to byla tam byli úplně prázdní. Oni nepochopil. Hele, byl ne, to počkej. Brooklyn, ne, no. Ne, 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 ne. Hele, byl černej. Což je věc, kterou snad ani zmiňovat nebudem. Hele, vem si to takhle. Vem si, že ten amík si řekne, OK. Podívej se na to z toho pohledu toho Američana, který prostě žije v tom černobílém světě. Tohle je dobro, tohle je zlo. Tyhle jsou zlí, tyhle jsou dobrý. Lidi jsou ty špatní, co vyvraždili elfy, jo. To je to pochopení toho, jo, toho amíka v té velké korporaci. To je špatně. Sintra nebyla tak genocidální, jak byla uvedena ve seriálu. Hlavně vůbec tady ti říkám, co s toho udělali amíci, že jo. Nebyla I purge elves, elves. Elfové jsou jako kulturně prostě totální zmrdi, arrogantní, nesmrtelný jebky. Který nemám rád, ale se kterýma mimochodem nešukají jejich partnerky, to je lore knižní. Jestli, jo? Proč elfové, víc spíš za to, že hejtuješ elfy, tak se zabijem. Proč elfové, mimo, ne, počkej, tak mimochodem, aby to šlo i k tomu loru. Jo. Důvod, proč elfové fakt jako nesnášejí lidi, jo, je to, že když přišli lidi, tak elfky začaly mrdat s lidma, protože jejich život je konečný, tudíž se jako užívají okamžik. Zatímco elfové jsou prostě absolutně nevášnivý a nudný stvoření, který žijou staletí. A proto ty elfové, jako kromě té genocidy, která následně nastala, tak oni mají jako i osobní jako zášť, že se vedle nich cítí jako menší muži. Ale to oni vůbec neberou v potaz, oni to berou. Elfové, promítneme si tam, no. Promítneme si do elfů indiány, tečka. Jo? Promítneme se do nich indiány a tečka. A tím to pro nás skončí, že Cintra, uděláme z nich genocidní stroj. Jo? Přitom levice ze Cintry, fantastický cast. Prostě u Kalanté, ta byla boží, ty vole. To mě tak bavilo. Škoda... Galanté byla dobře zahraná. Je tam jenom škoda, že na několika místech u té Triss to prostě si říkáš jako... Ale go away! To je ženská, ten nejrecovnější ženská z knih i z her. To je ta ženská, která je jako numero uno. A jestli si nějaká ženská vybere vypadat takhle... Ono je to takhle, spojený spolu se Spider-Man a ostatníma, kdy na Twitteru jeden moment trendoval hashtag Save the Redheads. To je ve Spider-Manu už taky zrsky nejsou, že jo? I tam je ta, nebudu blíže neurčená Mary J. Teď jsem měl zrovna za sebou, mám nějaký tři filmy kolem roku 2000, tyhle tam jsou všechno zrsky. Tam se i holky černovlasí nosí schválně zrzavý paruky, aby byly přitažlivější, když jdou jako tajný agentky někam. A hrozně mě to potěšilo, že jsme zase zpátky u těch redheadek, no ale budiš, no. Že kromě tohohle nepochopení, tak z amerického hlediska super, ale ta bitva na konci, on to nikdo moc nevyzdvihuje. Myslíš, I'm a trebuchet. Fu. Ne, chápeš, že takhle, v knihách Triss, Ranunzel nebo Marigold, které chcete-li, originálně Marigold, furt v průběhu celých knih si pamatuju, že ona tady na tu bitvu pamatuje jako na naprosto příšerný a nelidský utrpení. No naprostý, že byla trhaná na kusy a tak dále. Já jsem se na to hrozně těšil, že to je to ta bitva u Sodenu nebo něco takového. Bitva u No. A, ona, opravdu, a já jsem se tak těšil a říkal jsem si, to je tak důležitá událost a oni ji sfilmujou, to je fantastický, vynikající výběr. Co to je, zeď, vrátka? Hej, a ona tam udělá nějakou skřoví, nějaký vrátka. Defenzivní křák, prosím. Defenzivní to. Defenzivní křák, to má některý ošklivý holky taky. A týpek... Už je moc pozdě na tohle ten podcast. A on jí tam... Po desátý, můžu si říkat, co chci. Skrz to křoví jí tam týpek jakoby šáhnul něčem hořlavým a jakoby lehce jí spálil. Štrejchnul. Když si představím, pak promítnu... Ano. Že... Mimikap! Jako what the fuck? Jako promiň, ale... Po tom, co tady byla hry o trůny, který to utrpení aspoň umějí nějak stvárnit, ne? A nejenom ty. Lidská historie třeba. Po té finální epizodě tam Nilfgaard tam měl daleko větší ztráty a utrpení, než to, co bylo popsané. No. Ty byly masakrovaný po desítkách těma mágama. Právě, takže by v lore asi mělo být... Co po desítkách? Jako hlavně, co tam bylo řečený, tak tam tenkrát v tom lore, co jsem pochopil z těch prvních her, tak bylo řečený, že prostě toho Sodenu strašně utrpěli. Právě ty obránci a že je prostě zmasakrovali, ale brutálně. Ano. Že prostě přijde jak černá vlna, rošmacovali to tam prostě na hadry. Ano. Rošmacovali ty mágy, jenom páry. Nějakým zázrakem jako přežilo a tak to mělo být. A ty. A ve finále to tam prostě Yennefer zroustila. No a podle ale mě... Ale vůbec byl strašně boring ta epizoda, i kdybys to neznal. No. Tam došla šťáva, nebo já nevím, čím to bylo. Podle mě já jsem... Od začátku jsem z toho viděl, už to, jak se na tu scénu ten díl toho seriálu připravoval, tak podle mě byla znatelná neznalost tvůrců s velkýma bitevníma scénama. To bylo podle mě mechanicky... To už jsem viděl v prvním díle. To se vracíme třeba už k problematice Igot, že jo? Kdo pošle jízdu?
Jo, no, počkej, sezona Game of Thrones. Počkej, myslíš Hru o trůny, tak to bylo schválně, ale. Jako to, to, ty to chtěli, to, myslíš, to prostě, že to chtěli totálně zabít, tak jo? Potom, co na... Skáčeme mezi tématy, ale budíš. Potom, co natočíš bitvu o Zimohrad Jonas Snowa s Boltnem, Ramzim. Battle of Bastards, myslíš. Což byla podle mě vynikající bitva. Tak asi jako to, to, že natočíš potom úplný shit ve tmě, takticky nesmyslný, je asi scenaristická chyba, ne mechanická. Ale ty musíš svoje katapulty dát před svoji armádu. Oni se kryjou za dřevem, že? Jsou oni potom, co je zničí, fungují jak barikáda, chápeš? Počkej, ale to je taktika, ale moderního tankového, moderní tankový armády podporovaný pěchotou. Chceš říct, že vzali nějakého tyhle čerstvýho vyučenice z West Pointu a jo, tohle jsou obrněnci toho času, daj to dopředu, to bude kryt pěchotu. A samozřejmě, že jo, rychlý útočný vozidla, kavalérie do traky pošleme jako první. Wait, what? Až na... Ty to dává zbytečně velký smysl, to, co jsi teďka řekl. Ano. Normálně si promítni moderní tankový vozidla do bitvy o Zimohrad proti nemrtvým. A ta bitva funguje skvěle. Nad tím jsem takhle nikdy nepřemýšlel a... Asi nechci. A nechci. Ale začalo to dávat víc smyslu, než to... To byla hruza, opravdu to byla hruza. Ano, ale opravdu to, ne, to, je ta, je to tak, no a ta Hra o trůny prostě tam bylo evidentní, že jsme to už úplně vykvákli, no. Nemůžeš... Ještě, že nedostali tu Old Republic sérii, kterou měli natáčet, pojí, měli mít vlastní Star Wars, pane, Benioff and Weiss. Ne, to už je, to je mrtvá, to je mrtvá značka za mě, takže. Bohužel je, no. Za mě je jako Star Wars už mrtvá značka. A bylo už nějakou dobu. Už nechodím na filmy. Jenom my jsme si pouštěli tyhle starý film a říkali jsme, to někdo dá, to někdo dá. Mandalorian a Fallen Order, jo, to jsou dvě věci, no. A tak kde, kde najdu Mandaloriana? Mandalorian je Netflix. Tam není. Já jsem teďko mám Netflix poprvý. Jo. Mandalorian je Netflix, myslím. Nevyskakuje. Arr, jsem to měl stažit. Není to Amazon Prime? Ne, myslím, že na Amazon. A hovno, Disney Plus. Tak to si zase někde stáhnu pirátsky. Arr. Co? Co? No ten člověk se nemůže najít, jo? Tak když nejsou na Netflixu... Ten člověk se nemůže najít, nebo ta, jeho ta služba nevysílá v jeho zemi. Tak jo. Hele, chlapi, máme za sebou 2 3/4 hodiny a já si myslím, že to bylo... Já bych s váma kecel ještě 5, ale myslím si, že hey, já bych to stačilo. Dal. Já jsem naspeedovaný teďka. Pátý monstr. Jeho to nezabije, případě... jeho krev je čistý taurin. Jo, to víš, jo. Hele, v tom případě bychom si možná mohli povědět něco o tom, co si do sebe za ten den dostal, jo. Nechceš jít spát, my to tady vezmem, není problém. Ono usneš, ale to tělo bude mít nějaký problémy, ne? Ne, jenom se posere. Chlapi, díky moc, že jste zajeli. A doufám, že jsme se neviděli naposled. Protože jste byli velmi, velmi vítaným osvěžením. Měli jsme tady spoustu politických témat, že jo, byl tady Xaver, předseda Strany svobodných občanů, byl tady pan Robejšek, intelektuál, byly to úžasné analýzy. Ten mě táhnul nejvíc, jako tady. A po vás přijde zase člověk z politiky ostřílený, nebudu ho tady prozrazovat, to přijde až v průběhu týdne, za týden ode dneška. Takže byli jste velmi vítaným zpestřením, díky, že jste přijeli. Já děkuju za to pozvání, za tu sranda jízdu. Šáhli jsme si na Lamborghini Diablo. Byla to jízda i sama o sobě. Takže nemá nic společného se mnou teda, ale... Kvůli tobě jsme přesto jeli. To je hezký, že nejpříjemnější zážitek dnešního dne je věc, která se odehrála 60 km odsaď. Nádherný, bílý a není drahý. Bylo za... 3,5 milionů. Ne, za 2,5. Za 3,5 bylo to Ferrari tam. Jo, to Ferrari bylo za 5,5 míče. A za kolik byla to bávo osmička? 3800. Za 3800. A to už odbíháme od tématu. Jsou všechno auta z 90. Doufám, že jste si užili naše vysílání. Mějte hezký večer a zítra si, kdo z vás to nestih, to poslechnete na Spotify, Google Podcast, Apple Podcast a všech ostatních podcastových srpetičkách. Dobrý, mějte se. Dobrou čau. Věc.